Ahoj, ahoj, ahoj. Čego. Já vás vítám u nejnovějšího streamu. Začneme trošku dřív, protože už jsem taky napjatý jako šandy. Neskutečně. A doufám, že všechno je OK, že slyšíte, vidíte a tak dále. A já ještě vypnu ten soundtrack toho Diabla 2. Už nám začalo odpočítávání na Diablo 4, takže se můžeme naladit. Já to trošku stlumím, ať nás to moc neruší. Každopádně zdravím tady na streamečku úplně všechny, co tady jsou. Zdravím Martina, Kadiapolo, Gizmo, Martina Myšku, Petra Matouška, Pavla Švarce, Stanislava Hrbáčka, Mervila, Zualeta, Krajce, Tomáše Hořice a všechny ostatní, co jsou tady v chatu. Děkuju moc za to, že jste dorazili po dlouhé době. Konečně tady máme kvalitní Diablo obsah, doufám dneska konečně bude o čem mluvit a překonáme to sucho, které na nás padlo poslední týdny. A ahoj Henry, ahoj Lukáši, ahoj Ivane, čau, vítejte všichni borci. Tak, řekněte mi, prozraďte mi, přátelé, jaké máte očekávání od sezóny Season of the Blood, neboli sezóny krve. Co si o to myslíte, jaké máte predikce a tak dále. Mě to hodně zajímá, protože reakce na internetu jsou různé. Takže mě zajímá, jak na to pomýšlíte vy, čeští hráči, jestli máte důvěru v Blizzard, že nám skutečně přinese to, co chceme, anebo to bude jenom další výplň, než přijde ten pravý obsah. Lukáš píše, žádné, mám obavu, že to bude přeskinovaná sezóna 1. To nejsi sám, určitě. Zábavu do 60. levelu, pak zase čekačka na 3. sezónu. To je klidně také možné. Netuším, prý to má být zdarma, tak jsem zvědav. No jasně, že to je zdarma. Tak sezónní obsah je vždycky zdarma. Tohle to není expanze. Expanze jsou pravděpodobně budou třeba jednou za rok a ty budou nejspíš placený. Ale sezónní obsah každý 3 měsíce je zdarma. I když zdarma, známe to chlapci. Kupte si Battle Pass, skina, byl tohle a už to zdarma není. Více legendárek na fouklejší truhlu. No s tou truhlou, to jsem hodně zvědavej. Popravdě v nějakých predikcích jsem o truhlách nic moc neviděl, jenom že vyřeší ten gem stash, jakože gemy už by měly se řešit, že se budou přesouvat, ale spousta z těch změn už víme, že se nebude aplikovat na začátek té sezóny. Nýbrž budou aplikovaný v průběhu těch následujících 3 měsíců, takže nečekejte taky, chlapi, že všechno, co nám tady dneska ukážou, tak půjde instantně do hry. To už bylo oznámené v nějakém rozhovoru, že některé ty věci přijdou průběžně, což doufám, že se dozvíme, jaký to ty věci budou. A pozdravím ze Slovenska a těž mám očekávání, i keď nestíhám celou sezónu. Zdravím, Lobimíre, to jsem rád, že jsi tady přišel. Doufejme, že se očekávání naplní. Já jsem asi výjimka, protože mě Diablo baví a věřím, že bude bavit dál, tak mě hned se neodradí. Jasně, v pořádku, Henry, je spousta lidí, který baví a tak dále. Mě bavilo ve své podstatě taky v tom základu, ale prostě nebyl tam pro mě ten dostatečný obsah, aby to ten můj mozek s tím FOMO efektem dostatečně zabavilo na ty týdny, který už jsem teďka ke konci víceméně trpěl. Já popravdě už teďka jenom dodělávám ten Battle Pass. Méně bugů, více vyváženosti a hromada zábavy. Zpět do reality, nic nového a brzo se to přejí, ale zapnu to. Uvidíme, možná to tak bude. Nicméně měli by tam přibýt ty nový bossové a pokud těch 5 nových bossů, který má přijít, budou skutečně nějaký naplňující obsah, ze kterého třeba budou padat potenciálně teďka plácnu, jo? Nemám žádný potvrzení, ale pokud z nich budou padat nějaký speciální gemy nebo nějaký třeba speciální itemy, potenciálně setovky, něco, co by vlastně jako udělalo ten long term progression do toho endgameu, tak by to možná mohlo být zase zajímavé. A myslím, že Battle Pass by měl být zdarma? Ne, určitě ne. Jako takhle, ty máš zdarma Battle Pass, ano, částečně tam jsou nějaké odměny, ale vždycky tam máš jakoby tier, který si koupíš za peníze a pak je tam ještě premium tier, kde se ti odemče prvně 20 tierů. Ale jako ano, jasně. Částečně tam je ten nějaký Battle Pass zdarma, ale v tom máš jakoby ten minimal value, že jo.
A pro mě je to jen pokus číslo 2, konečně sundat Lilith, ale lepší neočekávat a být překvapen, než naopak zklamán. To je určitě dobrý si to takhle nastavit v hlavě. Raději se držme u země a možná budeme překvapení, než očekávat něco velkého a potom být zklamaní. Čauky Andouny, nazdar kámo, ahoj ahoj. Ideální by bylo mít systém sezon a konto má Fortnite, žádná raketová videa, šlape to roky. No jo, ale ve Fortniteu nemusíš nic to, že jo, ve Fortniteu nemusíš nic promazávat, tam nemáš jakoby ranking systém de facto. Nebo víš, žádný jako ledry, no ne, že tady by byly, ale většina těch akčních RPG her to tak má a Diablo to tak bude mít taky, že jo, někdy. Chtělo by to méně lagování, to asi souhlasím, no, hlavně v tom hardcoreu. Jinak přátelé, já doufám, že si užíváte plně obraz. Už streamujeme ve 2K, máme nejlepší nastavení snad, co bychom mohli mít na YouTube. Máme 24 000 bitrate a 2K rozlišení, takže to můžete pořádně napimpovat, ať vám to jede hezky a doufám, že jsem to nastavil správně. Tak když tak můžete rád vědět. Díky. Zdarec, mám pocit, že 2 hodiny budu kecat o ničem, ale 20 minut bude něco nové o sezóně. Tak to dost často bývá a je to klidně možný, chlapi. Říkám, radši si držme to očekávání nízko a uvidíme. Čegos, máš velmi dobré videa, mistře, jen tak dál. Děkuju ti moc, děkuju ti. Teďka poslední dobou se snažím dávat na ten kanál jiný obsah, to jste si asi všimli, ale bohužel prostě nechtěl jsem ždímat to Diablo, když už jako nebylo z čeho úplně, to už jsem to ždímal na prach, tak jsem raději zkoušel něco nového. Můžete kouknout na nějaké recenze, máme taky nově stránku na Steamu, kde dávám recenze na různé indie hry a RPGčka. Přidal jsem i víc RPGček na kanál, jako třeba Last Epoch, který vám moc doporučuju, není to žádná placená spolupráce, nic podobného, ale Last Epoch, pokud chcete něco jako Diablo a nevadí vám starší grafika trošku, nebo spíš stylizovanější, tak jako do Titan Questu, možná trošku do Torchlightu, tak ten Last Epoch je dobrý. A je to vidět, tak to jsem rád, díky moc. Já jsem na notebooku s HD rozlišením, no tak to nevadí. Hrál jsi už Diablo 2? No jasně, že jsem hrál Diablo 2, já mám Diablo 2 nainstalovaný, všechno, mám old school Diablo, mám Resurrected, mám modifikace do Diabla, všecko možné. Už hraju Last Epoch, to jsem rád, a líbí se ti to? Hraje tady ještě někdo další z chatu Last Epoch? Já si myslím, že na to, že to je indie hra, tak je to velice zajímavý projekt a podle mě to bude jenom růst, si fakt myslím upřímně. Protože má to jako dobrou komunitu, lidi do toho šlapou, začínají na to vznikat hodně zajímavý návody a hodně se na to i transformují takový ty američtí velký streameři jako Raxanterax a tak dále. Takže je dost dobrá pravděpodobnost. Ahoj, a Diablo 2 s CZ dubbingem? No to jsem nehrál, tam je CZ dubbing do Diabla? Tak to jsem nehrál. Zdravím, ono se to lehko řekne nemít přehnané očekávání, ale potom v jakém ta hra v stavu očekávání by měla být velice vysoká. Asi jakoby, neřekl bych, že úplně očekávání. My bychom samozřejmě chtěli, aby to bylo co nejlepší, ale to osobní očekávání bych si držel zkrátka, abys nebyl zklamaný. Jsem taky starý, že jsem hrál Diablo 1, keď vyšlo. No, musím vám říct, teďka jsem zkoušel jsem na Steamu hru, jmenuje se to Tower of Kalamonvo, docela zajímavý projektík demo a hodně to připomíná Diablo 1, ale je to fakt jako demíčko a je to hodně zabagovaný, ale pokud chcete něco v podobném duchu, tak brzo, myslím, že za rok by to mělo vycházet, taky zajímavá zkouška. Epoch měl hodně nadchl, těším se na nové klasy. Jo, já teďka zkouším toho Runemastera, už mám 30. level, po večerech se snažím najít si čas a pomaličku to expím, takže uděláme potom hezky to. Proč není Diablo 4 s oficiální češtinou? No, protože pro ně jsme jak když flusneš do moře. Jakože upřímně si myslím, že by se jim to jako nejspíš nevyplatilo, za prvý. A za druhý, tady u těchto jako online her se to jako moc nedělá asi nikde, u těch onlineovek. Máš ty updaty a všechno možný a oni by prostě museli držet strašně moc různých překladatelských týmů a tak. A to se nejplatilo. Zvažujem, koukal jsem tvoje videa a začíná se mi to páčit. Minimálně za zkoušku to stojí, počkejte si klidně na slovu, říkám, je to ještě zabagovaný, je to na začátku, ale rozhodně super.
Panuškovský dubbing, ale nevím, jestli jde dát na Resurrected, dřív to šlo na předchozí verzi. Aha, tak to je zajímavý, to bych někdy mohl zkusit, protože ty modifikace mám hodně rád. Nebavil by tě Cyberpunk? Neplánuješ streamovat? Hele, upřímně, Cyberpunk bych si strašně rád zahrál. Já ho mám koupený, nemám teda datadisk, bohužel, ale mám koupený ten základ a chtěl bych si to zahrát. Jenomže, když si to vezmeme úplně logicky, tak Cyberpunk je hra na desítky hodin pravděpodobně. A ty streamy jako pišak, to bychom tady streamovali 2 měsíce třeba, nebo to já nejsem úplně jako rychlej hráč. Jedině, že bych ten Moonring doporučuju, taky old school hra jak blázen, jako nová, ale udělaná ve stylu fakt starý hry, zdarma na Steamu doporučuju. Pokud máte rádi takový ty fakt old schoolový tahovky, RPGčka, úplně ty původní, tak to si zamilujete. Máme tady překlady her, tak někdy to bude, no jasně, tak třeba se do toho někdy někdo dá, ono jako taky těch týmů tady je víc a víc. Snad dáš sezóna 2, jo, nás Diablo 4 překvapí, no snad jo, Michale. Takže jako Kingdom Come, no asi tak, akorát trošku ve větším měřítku bych řekl, nebo nevím vlastně. Máme nějaké info, kdy se budou předávat setovky, ten aktuální gear je fakt slušný trash, 98% vyhodíš. Souhlasím, aktuální systém itemů je velice taky za mě jako slabý, že člověk tam nemá pocit, že by ty předměty měly nějakou tu identitu a fakt jako tím procházíš, protože všechny ty předměty jsou cítit, jak kdyby byly všechny stejný. I ty uniky by přijdou tak jako málo unikátní, jo? Že nemáš jakoby v sobě takový to. Našel jsem ten item, musím si ho 100% nechat, když si ho na sebe dám, tak budu strašně posílený, jo. Máš vlastně pocit, že to je všechno jenom rare item s trošku jiným obarveným písmem, což mě jako strašně vadí, no. Chybí tomu fakt nějaký ty efekty lepší, nějaký ty unikátnější efekty a hlavně tím, že každý předmět na sobě může mít prakticky všechny staty až na ty uniky, tak to taky tomu hodně ublížilo, no. A ty setovky nevím, člověče, hele, zatím se o tom nic neříká na netu. Třeba se dneska dozvíme něco. Dá se to hrát bez překladu a s překladem to bylo lepší, tak těžko říct, no, jako rozumím tomu, že někdo to potřebuje, určitě. Byla by sranda streamovat Ultima Online. Už mám napsáno, hele, chat, mám tady napsaný seznam všech různých věcí, mám tady asi 50 různých věcí, co chci natočit pro vás a pomalu si to odškrtávám. Už tady mám odškrtnutých 10 věcí, pomalu to nahrávám na YouTube, pomalu se k tomu dostávám, budeme zkoušet old school RPGčka, nový různý RPGčka, máme tady toho hodně, takže nebojte se, Ultima Online mám tady napsáno. Chci se k tomu dostat. Co nějaké info o datadisku Diablo 4? Už máme nějaké info o Diablu, o datadisku, konkrétně to není žádná věda, jenom prostě na public branchi, kam, že jo, ty když vyvíjíš nějaký systém, tak máš nějaký zálohovací prostě server, kam nahráváš ty verze té hry. A kdyby se náhodou něco pokazilo, tak prostě si to tam stáhneš, nebo když to chceš sdílet s kolegama, ten program a tak dále, a tak dále. A takže to je prostě nějaká větev, nějaká branch, která je na netu, tam má nějaký číslování, abys poznal, o jakou jde verzi a tak dále. A tato verze se někdy minulý týden změnila u toho Diabla 4 a změnila se z nějaký jednotkový soustavy o jedno číslo výš, což prej podle historických záznamů, když vycházely expanze do Diabla 3, znamená, že právě už se pracuje na té expanzi a že už jakoby se nějaká prostě demo verze nebo prostě nějaká pracovní verze té expanze pushnula jakoby do toho procesu té tvorby. Takže mělo by se na expanzi už pracovat, ale nevíme zatím nic. Laguje to jenom mě? Já doufám, že jo. Teda, promiň Lukáši, ale doufám, že jo. Itemizace je tragická. Bohužel Diablo 3 opustili systém unikátek a podobně z Diabla 2, tam to bylo vynikající. No, jasně, určitě, souhlas. Už se ví, jak bude vypadat s přesunem postav na Eternal Realm? No, normálně, nevím teďka, co myslíš, ale normálně se ti prostě postavy přesunou. A myslím, že jsem na to natáčel video, co se stane s věcma. Někde jsme četli něco ve stylu, že, teď nechci lhát, ale myslím, že když skončí sezóna, tak si budeš muset nějak jako to naplánovat, aby ti to vyšlo prostě nějak do těch beden, nebo že si budeš muset nějak vybrat nějaký věci, které se ti prostě přenesou, protože jinak by se ti to jako nepřeneslo. Jako nebudou dělat to, co je v Path of Exile, že máš potom jakoby dočasný steše, to tam myslím nebude.
Dotadisk si zatím nikdo nekoupí, ale dokud tu hru nefixnou, to by se zdivil, si myslím. Jakože spousta lidí to tak bude mít, ale pořád je to prostě Diablo a ty fanoušci do toho půjdou, protože si budou říkat, hele, ta expanze to fixne, protože přesně to bude jako u Diablo 2. Vyšel prostě Lord of Destruction, který přidal strašně moc value do té hry a stejně to bylo i vlastně jako s Diablem 3, že jo, vyšel prostě Necromancer tohle a ty lidi si to koupili prostě i tak. I přesto, že prostě původní třeba nebo původní sezóny do Diabla 3 nebyly nic moc, tak ty expanze prostě byly dobrý, že jo. Zabudol jsem se poděkovat za videa a že při jejich tvorbě zůstáváš. Díky moc, to jsem rád. Snažím se vás informovat o všem, co se děje. Každý týden tady máme videjku na Diablo, ale říkám, už jsem to teďka poslední týdny ždímal úplně na prach, ten content, protože nebylo co. Obě postavy mám komplet plné itemů. Tomu rozumím, no. Tak to asi budeš muset ty inventáře vyřešit. Občas to skočí i mě, tam mám 1 GB po optice a hraju toho jen Diablo 4. To nejsem moc potěšený, doufám, že se to nějak zásadně neseká ten stream. Last Epoch nevypadá špatně. Není to temné, ale jinak. No jasně, souhlas, jo, ten Last Epoch, jak jsem říkal, no, tam je prostě problém s tím, že ta hra nevypadá temně, no. Nebo problém, je to prostě jiný, je to jak prostě ten Titan Quest, kdy je to barevný a takový prostě moc světlý a tak dále, no. A Diablo 4 má obrovskou konkurenci, takže si musí sakra snažit. No, tak minimálně jako do toho roku by to měli vyřešit, no, jestli prostě příští rok jako někdy kolem léta vyjde ta beta do PoEčka 2, tak to určitě bude velká kompetence, ale pořád to bude jenom beta, ale ten Last Epoch do té doby taky asi hodně to dožene. Nevím právě, jak řešit, tak snad řeknu o těch itemech nyní. No, snad jo, snad jo. Naprávně máš prosím nějakou stránku, kde by byly nějaký buildy na Eternal Realm, všechny stránky, co mám, tak jsou jen na season buildy. Hele, člověče, nevím, no. Já si myslím, že ty content creatoři moc netvoří na ten Eternal, protože prostě to jakoby netahá ty čísla, víš, jakože moc... Ty lidi, co točí Diablo, tak zrovna netočí jako Eternal Realm, protože tam je jako ta menší část těch hráčů, no. A jestli jsou nějaký stránky, tak prostě já používám ten... jak se to jmenuje? D4 Builds, potom ten... no... Tu jak to používají všichni, tu modrou stránku. A víte, o čem mluvím určitě, já to taky určitě zkoušel. Ale jako nehledám tam Eternal buildy, no, takže bohužel to nevím. Hrál jsem všechny Diablo od 1 a osobně bych uvítal systém run jako v Diablu 2 Resurrected nebo Endgame. Podobně jako u Barbossy, klidně by mohla padat pochodení znovu také sbírání klíčů. Jo, to souhlasím. A runy původně měly být v Diablu 4, pokud to nevíte, tak původně byly naplánovaný, dokonce o tom máme i video. A oni to nakonec skrepnuli a místo toho udělali vlastně jakoby ten Codex of Power, který to jako nahradil částečně. A jestli se k tomu někdy vrátí, nevíme. Grim Dawn bude mít nové rozšíření. Nice. U toho Grim Dawnu je prostě problém, že to není tak jakoby multiplayerový. On je to jako výborná hra, ale mě prostě štve, že ta hra není furt online. Že bych si to musel jakoby zakládat svůj server, víš co, s kámošema to tahat a... To mě trošku omezuje v tom. Můžeme někdo doporučit nějakou Diablovku na PS5? Bohužel nemám, ale zkuste. Icy Veins, jo, Icy Veins je taky dobrá stránka. Ideální vytvořit alty na Eternalu, teď na banku a mít připravený Eternal s prázdnou truhlu, aby člověk o nic nepřišel. Jako jo, ale zase jako pokud neplánujete nějak zásadně hrát Eternal, tak si prostě zachovejte hlavně nějaký ty uniky a jinak to jako nemá cenu řešit. Nebo jasně, kecám blbosti, jo, teďka můžete tam mít nějaký super skvělý rare itemy, který stojí miliardy někde prostě a tak to si určitě zachovejte, ale soudím to podle sebe, když já vím, že v těch jako postavách mám narvaných 10 000 předmětů, který stojí za nic a jenom je tam mám, protože jsem línej si jako vytřídit, tak jako asi bych si to fakt jako pořádně vytřídil a zachoval jenom ty itemy, které jsou fakt jako dobrý a jako nepřeháněl bych to s tím, že bych si dělal 30 postav kvůli tomu, abych si jako udělal truhly, že jo? Nebo ne 30, no 10.
Titan Quest 2 přijde, to bude mazec. Jo, viděl jsem trailer, bohužel zatím neznáme žádný demíčko, jsme neviděli, gameplay, nic podobného, ale uvidíme, no. Titan Quest 2, já jsem milovník Titan Questu, já tady mám, myslím? Jo, tak nemám, tu mám doma. Mám doma krabičky, originálky, starý, tyjo, 20 let na Titan Quest. No, to nebylo 20 let, já nevím, kdy to vyšlo, 2005 nebo něco takového. Ne? Nebo to vyšlo později? Možná to vyšlo později, sorry, já už nevím. Já už to nepamatuju. To asi vyšlo později, to asi vyšlo 2010 nebo tak něco. To už bylo takový modernější, no, nevím. Škoda, runy jsem očekával, to bylo to hlavní, co lidi táhne. No jasně, no. Vážně runy nebudou, zatím o tom nevíme, nebudeme předbíhat, víš co, může se to strašně změnit. Oni taky prostě, oni budou dělat to, co my chceme. Jo, když prostě se lidi seknou, přestanou hrát Diablo 4, tak to uvidíte, jak rychle tam ty runy přibudou. Jo, to bylo úplně stejný jako když to teďka, já nevím, co tam bylo za problémy, dislikeovali videa Totale Boom, teďka ty XPčka jsou ještě lepší, než to bylo předtím na Eternalu, jakože před sezónou. Takže prostě ono to půjde. Já mám všechny DLC Titan Quest 2 dohráno. Český překlad na Diablo 4 fake. No, my se budeme dívat na sezónu a společně si to tady překládáme u toho, jak se díváme na ten stream, takže je to český překlad, protože já to překládám rovnou vám. Ne všechno, to, co chytím, ale jako nevím, jak to myslíš. Radši runy než ubohý kodex? No, souhlas, no. Jakože ten kodex já upřímně vůbec nepoužívám. Já mám všechny DLC do Titan Quest, mně chybí jenom ten poslední, ten z té Číny, nebo co to je, s tím tigrem, ale jako upřímně já už jsem nehrál ani ten norský a tak dále, takže jakože máme koupený, ale prostě už jsem se do toho nedostal tolik, no. Titan Quest jsem prošel xkrát, když tam byla ta Atlantida, nebo co to bylo, no to možná nebyla Atlantida. Jak se to jmenovalo? Ten Atlantis, ne? Nevím. Kdo zažil, když ti padne runa v Diablo 2, například Ber nebo Šako, tak je to nezaplacení? No jasně, no. Ten dojem v Diablo 4 zatím nezažil, já taky ne. Mělo by to jít samo a ne na to furt tlačit. Souhlas. Oni ty ruky nebyly schopný implementovat do Diablo 3 a do Diablo 4 slíbili a nejsou tu. Jo, runy asi, že? Tak v Diablo 3 byly i nějaký problémy s tím, jak to vlastně bylo celý napsaný ta hra. Že by byla už ukázka? Vypnu si kameru. Season 2 will be our biggest update to Diablo 4 since launch. With a new quest line, events to play as you drive back the vampiric horde, unholy vampiric powers to wield, and new endgame encounters to test your skill. And players will need to harness the enemy's own blood magic against them to end this new evil before it's too late. In Diablo 4, the Season of Blood. In Season 2, the people of Sanctuary have a new danger to face: invasion by an army of vampires. This shadowy vampire cult has laid claim to large areas of the world and have begun abducting innocent citizens to use in their dark rituals. Everyone's lives are at risk, including your own. In Season 2, players are going to uncover a plot led by a new ancient vampire named Lord Zir, who's awoken recently. Lord Zir is a remnant of a lost age. Before there were humans in Sanctuary, it was inhabited by the firstborn children of Inarius and Lilith, who are known as the Ancients. But because of Inarius' actions, the Ancients had their powers drawn away from them. But some among them were not strictly subject to a true death. Zir and his cohort were banished to sleep for an eternity in the city of the Ancients, but due to the events of Diablo IV, the city began to awake, with dire consequences for the humans living on the surface above. During the events of Season 2, the player is going to contract a vampiric curse, but they're not under Lord Zir's control, which gives them a unique opportunity to strike back against the cult and stop Lord Zir's plans. We'll encounter a variety of new characters this season, including a band of vampire hunters, one with a particularly shadowy past. Seek out Zir's army. Kill as many as you can. Eris is a professional vampire hunter. She's crossed and recrossed the wilds of Sanctuary, putting an end to the undead since long before the events of Diablo IV. I need to go off to the magistrate and you're going to have to come along. Eris is played by actor Gemma Chan. It's exciting to see more film and television actors lending their talents to the video game world.
Gemma brings a wealth of experience to the table from a wide variety Za of chvíli si to roles. přeložíme, jo? She was a great choice to breathe life into this character of a world-weary but determined vampire hunter with a lot of emotional complexity. That's a bite mark. You're changing, aren't you? No, from the depth of that wound, you should have already. She is strong. She's compassionate towards others, but she's also witnessed a lot of horror in her life, so she's pretty emotionally guarded and stubborn and fixed in her worldview. Oh, you're going to change. I'm sorry, but whatever's preventing your cravings won't last forever. It never does. She realizes that the player character has these vampire traits, which makes him a useful tool, but potentially a disposable one. This is madness. Perhaps that's what it takes. One of the core seasonal mechanics for this season are vampiric powers. Vampiric powers can be acquired by defeating blood seekers and minions of Lord Zir in order to acquire potent blood, which allows you to unlock or upgrade vampiric powers. When you collect all of these various powers, they have costs, which are going to be detailed as part of the pack system. So armor pieces that you collect during the course of the season are going to have these packs associated with them. And there are 3 types of packs, and you can use the boons they provide in order to fuel the blood seals for various vampiric powers. You can combine the power of different blood seals in the Sanguine Circle, so long as you have the appropriate combination of packs in order to power them. One thing Okay. we've really tried hard to do is to provide powers that enhance every build so that there's no one right way to play when pursuing that vampire fantasy. There's one in particular that I like where as the player dashes, they turn to a cloud of bats, and they'll curse creatures they pass through along the way. As you kill those creatures, you're going to actually steal their souls. When you use certain abilities on your character, all of those souls are unleashed, dealing devastating damage to nearby creatures. There's also an ability called Rising Moon, where you can stack basic skills, and after you reach a maximum number of stacks, you go into a vampiric blood rage. If you can't get enough of bats, there's even a vampire power that allows you to summon a bat companion. They'll take a bite out of your enemies and have a chance to stun them. Lord Zir's army is pushing across Sanctuary in an event called the Blood Harvest, which will always be active somewhere on the map, but will change locations in a cyclical way. Blood harvests are large-scale open-world events where vampires have overwhelmed an area in the hopes of enslaving the populace, harvesting their blood, and siring more vampires. Players will venture into these areas to rescue prisoners, stop sinister rituals, and hunt for high-value enemies. Of course, they'll be rewarded for their efforts with a variety of new items, as well as the potent blood that fuels their vampiric powers. In Season 2, the Season of Blood, we're going to be adding 5 new returning endgame bosses for players to engage with once they get into World Tiers 3 and 4. Players will be able to earn the materials to summon these bosses by completing Whispers and by completing Helltide events. We have some new enemies with powerful elemental attacks, giving players more reason to seek out and equip gear that enhances their resistances. What sets these new in-game bosses apart is that they offer a new way to farm uniques. So if there's a build-defining unique you're after, you'll be able to target farm specific bosses. And our most challenging boss that we're going to be adding as part of Season 2 is also going to have an opportunity to drop extremely rare unique items that players have been hunting for. We're also going to be adding some quality of life updates in Season 2. The first of which is we're going to be taking our gem system and making it so when gems drop for the player, you're actually collecting materials. They're going to be stored differently. They're not going to go into your inventory the same way, to help alleviate some of the concerns about inventory space that players have talked about before. As long as you finish the prologue, you can now choose to skip the rest of the campaign and dive straight into creating a seasonal character. If you previously unlocked a mount in Diablo IV, it will be immediately available to use when you begin your journey through the Season of Blood. And we've made it so that renown rewards persist through seasons, so that the reward is now account bound. As we do with every new season, we'll be adding a new season journey and a new battle pass filled with new, vampiric-themed cosmetics for them to collect. And we'll also be adding some new town portal cosmetics, both in the free and paid versions of our battle pass in Season 2. We'll also be making a number of other changes to the game, updating unique powers and items, reviewing legendary aspects for different classes. We're going to be updating stats like our resistance values across the game, and a number of other balance tweaks to make sure that the game is as fun as possible for players. One of the most exciting things for me about working on seasons is that Sanctuary is a big place and there's a lot going on. The primevals and the angelic forces are still very much in play, but I think players are going to enjoy seeing some more human-scale dramas play out. Diablo IV's second season will be our largest content update yet, but we're only getting started. Along with providing new quest lines, powers, and events each season, we'll continue to improve upon established systems by listening to player feedback to make your adventure in Sanctuary the best it can be. We're incredibly excited for you to explore more corners of Sanctuary.
so come join us in the hunt. OK, paráda, chat. Hey guys, how's it going? Long time no see. Welcome to another developer update live stream for Diablo 4. My name is Adam Fletcher. I'm the community director here for Diablo. I'm joined by our wonderful panel here. Some familiar faces, one new face. Feel free to introduce yourselves, you guys. Všechno si vysvětlíme v průběhu toho streamu. Joe Shelley, game director for Diablo 4. Joe Shelley. I'm Antonio Watson, associate dungeon designer for Diablo 4. Designer And I'm Joe Pipora. I'm the associate game director for Diablo 4's live service. And I know you guys actually just saw an early look at season 2, season of Blood, with that video before the actual live stream kicked off. I do want to start off before we kick off into this conversation. Yeah. There is going to be an emergency alert if you live in the US at 11:20 on every single mobile device. So you may actually see us look at our phones or our watches, or you might hear it at home if you live in the US. So if you do hear a weird noise or something, we try throwing everyone's phones out the room, emergency but update v Americe, it still might happen. Tak si jenom, že jim budou pípat telefony za 20 minut. Lets me know that it's 11:20, which is Si potichu, jo. But we do have a lot to talk. 11:20 Pacific time. Yes, Pacific time, 11:20 Pacific. Sorry, we live in California, and so that is the time that we kind of base it. So okay. Sorry. That is in 17 minutes, everyone. Takže za 17 minut jenom budou mít nějaký alert, že jim budou pípat telefony. Jinak teda, co jsme viděli v tom traileru, si všechno vysvětlíme, přátelé. Oni o tom budou teďka mluvit, ale v rychlosti už jsme o tom měli video. Vampirické síly zasáhly Sanctuary, oživlo nějaký temný zlo a přinese to spoustu nového obsahu, jako nějaký speciální nový runy. To snad vypadalo, uvidíme, co to bylo za nějaký gemy. Some of the new elements that are coming within this season, since we're now coming really close to Season of Blood, which is coming out on October. Nám vysvětlí overview toho Season of the Blood teďka. Potom budou Quality of Life updaty, jako právě třeba ty gemy, ty různý vylepšení inventáře, nějaký novinky a oznámení, a potom budou questions and answers, jako otázky a odpovědi na konci toho streamu. We expect this actual developer update live stream to go for about 2 hours. Because we do need to go through a ton of items with everyone. And then we have some news and announcements to make regarding Diablo 4 towards the end. And of course, we have our Q&A, which we'll be taking questions from Twitch chat. And then I know we actually have some questions from the forums, because we had Tady si nic neděje, trošku přeskočím chat. Want to jump straight into it? Let's dive in. So, I know that we just watched the video together where we talked about the Season of Blood. But in season 2, the players are going to be confronting a new villain who's begun to surface. V druhé sezóně budeme konfrontovat nového padoucha, Lorda Zira, prastarého vampíra, který se vzbudil, chce shromáždit všechny kultisty vampirický a chce vzít Sanctuary do své moci a rozpoutat zlo. Potkáme ale také nový charakter kladný, který se jmenuje Eris. Eris je vampirická lovkyně, nebo lovkyně vampírů. Snažila se posledních pár měsíců lovit, ale moc se jí to nedaří. Potřebuje více pomoci. Součástí příběhu hráč se bohužel stane nakaženým vampirismem. Budeme rezistentní proti některým efektům toho vampirického nakazy. Eris is going to be fairly nervous about this, as she's only ever seen anyone who ends up Eris bude docela nervózní okolo toho. End up following and serving Lord Zir in the end, regardless of their intentions overall, which we'll we dig more into a little bit later on with enemies and such. Bude to pravděpodobně úplně stejně jak v sezóně 1, jo? Budeme se snažit zabít toho Lorda Zarise, vylečit nás. As you're kind of following the quest line of the season. So as you're going through these things, you'll be kind of going across all of the world. And I know, Antonio, we talked about how, or rather we had talked before about how there are a number of dungeons we added with the season, and you kind of go into some of those part of the quest line. Yeah, so we have new dungeons that are part of the quest line. Které jsou součástí toho questu. You can explore crypts. Můžete objevovat krypty nové. Cool dungeon at the end when you are
going to confront Zir for the a na konci and in addition to that, throughout the story, you will be revisiting some old places that are a bit different now that Zir's minions have come and taken over. So I've seen, I think we're seeing some of the stuff here. The new dungeons in the quest line are pretty cool, particularly that finale that you called out, like when you're getting to sort of get a chance to track down Lord Zir with Eris, and you get a chance to really confront him in his lair. You know, those are some pretty epic moments. Budeme se snažit prostě toho Zíra i v nějaký jeho finální kryptě nějak konfrontovat, takže tam bude nějaká krypta s tím Zírem. So the player's going to meet other characters as well as they're progressing through the season. Budeme potkovat i jiné charaktery. Allies, they kind of společníky. They're going to learn more about Lord Zir's plans overall. Aby jsme se naučili více o plánech Lorda Zira a zjistili, co se děje. Takže to je taková ta hlavní myšlenka toho, co se bude dít. Kultisti se snaží všechno s tím Zírem převzít a rozpoutat to. Ale teď se chceme pobavit o těch mechanikách, které se objeví v té sezóně. Fantazie té sezóny je, že hráč se stává upírem a získává půl vampirické síly. Tady vidíme. Tak tohle je náš nový user interface na vampirické síly. Hráč bude kolektovat spoustu nových sil a bude se je moct soketovat do toho cirkulárního UI. And these are designed such that they are, unlike in Season 1 where with Wellington Hearts we had a lot of very class-specific hearts baked in, we tried to make sure that the vampiric powers that players collect in Season 2 are all class-agnostic in nature, so that there's just more combinations and things. Je tady více kombinací a nebude to tak class-based jako ty srdce v sezóně 1. And yeah, so we have a few of these shown up right here. Máme tady několik sil, které si ukážeme. In terms of the level of power of them, and each of them have a pact cost. Well, I will talk about a little bit more in just a moment. But you see these pact costs listed at the bottom. Players need to acquire certain armor pieces that have these packs associated with them in order to fuel these. Again, which I'll talk about a little more in a minute. Každá ta speciální vampirická síla má nějaký kost tady dole a musíme nazbírat nějaký speciální úlomky, nějaký zbroje nebo co z těch vampírů, aby jsme je mohli jako odemknout ty síly nebo použít. And it also makes them unstoppable for a few seconds after they use it at the same time. And it's a way for the player to deliver a new effect that you can get throughout the season, which is called Vampiric Curse. So when you see that red effect above a lot of the creatures that the player is fighting, jak vidíte ty červené ty červené lepky nad těma nepřátelama, tak to je nějaká takový nový efekt, který hráč bude způsobovat, vampirická kletba. A můžeme jim jakoby krást duše, těm, který jsou propletý. A když potom použijeme nějakou defenzivní abilitku, tak můžeme ty duše takhle vypustit a vlastně použít jako ofenzivní abilitku. Můžeme vlastně takhle stackovat ty duše těch nepřátel a potom je použít jako třeba čistý clear nějakých dungeonů nebo něco, jako rychlý clear prostě na clear nějakých dungeonů nebo bossů. And then many other powers. We talk about like. A je tam spousta dalších takovýchhle sil, které jsou zaměřené třeba nově na channeling skilly, takhle. Takže když používáte channeling skill, tak se kolem vás třeba udělá bazének krve a může to vylepšit prostě tyhle ty skilly, které vás drží třeba na místě, kvůli tomu, že channelujete, jako je ten Scorching Ray. Můžete dostat extra poškození navíc u těch spelů. Yeah, I think one of the things that's cool about the vampiric, that I like about the vampiric curse is that there are a few different things that can trigger it and a few different ways to key off it. And so a lot of these vampiric powers have interactions with that curse. It kind of Různé ty síly korespondují s tou vampirickou kletbou a můžou se spouštět různýma způsobama. Jako jste třeba viděli, že tam jste sbírali ty lepky z těch monster, ty červený. So if you look here in the inventory screen, když se podíváte tady na ten inventář, that all of the armor pieces that players are collecting are going to have a set number of packs associated kolektovat nějaký tyhle ty armor pieces. You see here on the items themselves, like they all have these small symbols off on the left-hand side.
Každý ten předmět má nějaký malé symboly. A to reprezentuje nějaké tyhle ty pakty, které hráč může kolektovat, aby mohl fuzovat ty vampirické síly do těch předmětů. And then you want to make sure that you can fuel all of those vampire powers so you can have all 5 slotted that you really care about. And to do that, you need to make sure that you've got the right kinds of armor pieces available. Takže musíš mít nějaké správné předměty, do kterých to můžeš fuznout. Just on armor pieces. But and I should say every armor piece that drops during the course of the Season of Blood will always have packs associated with them as well. So you're not looking for items that are going to have. It's not rare in that way. And as the player progresses through the season, they're going to also gain these new items. They're able to collect from completing various content types. We'll talk a little bit more about in a minute. But these allow players to basically remove packs from items. They allow them to tak časem dostane hráč i nějaký jiný předměty, který nám umožní to odstraňovat ty pakty z těch předmětů. As you're progressing through, you can get more of these packs, and you have a lot more control over your ultimate pack loadout on your items as you collect more and more of these. Vy si jako na těch předmětech budete jako dávat tyhle ty, já nevím co to je, to jsou nějaký sponky, ne? Nebo nějaký odznáčky. A prostě si to budete do těch předmětů jako klipovat, což bude jako zpřístupňovat ty síly a můžete nějak kombinovat mezi sebou. Asi, což jako bude vést k nějakým jakoby loadoutům, nějakých těch sil, který na tom předmětu můžete mít asi. A potom jako časem budete hledat i předmět, jako nějaký další temy, který třeba pomůžou vám to jako očistit z těch předmětů a tak. About other things you'll be doing to gain those vampire powers. We get to some of the other sections of when we're talking about season 2. But there's also a lot of new enemies and things we're adding as part of season 2. Je tady řada nových těch enemáků, který přidávají. Part of season 2, we actually added a bunch of new monsters. Lord Zier has a ton of different minions that will be all throughout the continent. First, we have here our shadow vampires. These guys are not your typical flavor of vampires. They have a bunch of really cool new attacks. Mají nové útoky a ty monstra. Overworld, you'll see them in a variety of dungeons. Potkáme v několika různých dungeonech. We also have our blood skeletons. Máme tam krvavé skeletony, blood skeletony. Our regular skeletons, but they also come with new attacks that allow you to have new counterplay and mají nový útoky, takže mají nové techniky a musíme proti ním hrát trošku jinak. So be prepared for that. Buďte připraveni na to, že nebudou útočit stejně jako původní monstra. Yeah, you definitely want to watch where you step, like when you're engaging. Máte si dávat pozor, kam si stoupnete, protože budou mít nějaké asi chargeovací útoky. Sometimes they'll be able to trigger shields off of these things. So you kind of change your target priority as you're going through space. Občas si třeba zapnou štít a takhle, takže budete muset změnit jako target, do kterého půjdete. So yeah, there's some cool things to react to as part of this. But of course, that's not even the only creature, right? Because there's the man himself, right? Yeah. So we also have Lord Zier. Máme Lorda Ziera taky, to je hlavní enemák. Yes. He is the mastermind. You will be facing off with him throughout the season and during the end of the season. He is our big bad evil guy, and coming along with him are his lieutenants, the Bloodseekers. Má nějaký poručíky, krvavý hledače jako Bloodseekery. Bloodseekers are a new idea in season 2. And the concept here is that, as the player has been, is sort of protected a little bit by Lord's blood in this way. They're not able to be controlled by Lord Zier after they contract vampirism under his in his forces. Stejně jako hráč jsou některý hrdinové byli nakaženi tím vampirismem, ale nebyli schopní, stejně jako my, nepodlehnout tomu té síle toho Lorda Ziera. Takže budeme potkávat nově tyhle jakoby NPC hráče, který jsou hrdinové, který podlehli tomu vampirismu a budou mít ty velké síly jako my. So as you're progressing through, a budou se nás snažit lovit. Rogues, you'll be dealing with enemy druids and necromancers as you're playing, and dealing with their specific spells. A budou mít specifické kouzla a tak dále, který budeme muset jim čelit. Honestly, finding Bloodseekers is great because these guys are just blood bags. They drop. They have a really good chance to drop potent blood. Mají velice dobrou šanci, že z nich bude padat potent blood, se kterým si můžeme upgradeovat síly, které už máme, anebo přidávat nový síly, takže velice dobrý je hledat a zabíjet ty Bloodseekery. Jsou docela challenging a jako budou výzva.
And they can jump you too, right? So like we make sure like, you know, Bloodseekers are mají zajímavý kouzla. in Blood Harvest. We'll talk about that. Můžeme je najít v Blood Harvestu, což bude nová zóna, něco jako Corruption prostě. Fight them in Blood Harvest. But you can also find them in dungeons and stuff too, right? Yeah, so you can see them in the overworld, but najdete they will normálně ve also světě, in dungeons, so ale taky v dungeonech. They will be all over, finding you when you least expect it. Kde byste je nejméně čekali, takže to bylo něco jako Butcher. Budete do dungeonu, najednou prostě na vás skočí barbar, nepřátelský, bude mít spoustu kouzel, bude to výzva, podobně jako Butcher. New enemy types as part of the new season. So then, I guess next thing is, finally it's time to talk about Blood Harvest. Yeah, okay. Teď se pojďme podívat na Blood Harvest, takže tohle je nová zóna, která se bude objevovat. You'll find that Lord Zyr's minions have taken over broad swaths of the 5 zones in Sanctuary. Stejně bude to fungovat stejně jako Helltide. Like his minions out there, jeho minioni občas takhle people, naběhnou do nějaký zóny a budou se jí snažit korapnout. A teď slyšíte ten alert, protože jim se v Americe spouští nějaký varovný signál, protože tam je nějaký hurikán, myslím, nebo něco. So while these events are active, or rather these dokud jsou tyhle ty eventy aktivní, you'll find Lord Zyr's armies like marching across Sanctuary, taking people hostage, úplně stejně jako Helltide. Ta zóna se změní a oni tam budou chytat lidi v těch zónách a budou se snažit. No, prostě velká zóna, spousta nepřátel. Jaký je rozdíl mezi Helltidem a tím? Dobrá otázka. Děkuju, Desty, moc. Jsou tam nějaké spojitosti? Rozdíl je v tom, že jsou dostupné už od prvního levelu. Active across Sanctuary at any given time. Like when a blood harvest ends in one location somewhere in Sanctuary, a new one's going to pop up as Lord Zyr's forces now move. Jakmile jedna zóna skončí, tak hnedka se někde jinde objeví nová, takže tam není hodinová pauza jako v Helltideu. As you're kind of going through and playing, you're going to be earning a couple of new materials that you don't get. Budeme získávat nové materiály, stejně jako v Helltideu, tak jenom tady nějaké unikátní pro tu zónu. Bait Bloodseekers to come to you to be able to fight packs of them as time goes on. And you're also going to be earning these vampiric keys. A budeme v nich získat materiál, který se bude používat jako návnada pro ty Bloodseekery, aby jsme mohli bajtit na sebe a získávat z nich ten bloodbath, nebo co to bylo. A co je taky rozdíl, tak materiály, které si tady nafarmíte, vám nezmizí po konci toho eventu jako u Helltideu, ale budete si je moc jakoby nechat a potom tam občas budou takovýhle svatyně, kde můžete nalít prostě nějakou tu krev nebo co tam budete sbírat a to tam nabajtí ty Bloodseekery, což jsou ty korupnutý hrdinové a z nich máte potom velkou šanci na drop lepších itemů a těch speciálních enchantovacích lektornů, co to bylo. As you're killing Bloodseekers, as you are freeing prisoners, as you're completing new Blood Harvest themed whispers that are also going to be active in those areas. Budou tam nový whispery, takže nový bounty pro strom. Some of the vampiric powers that you want to unlock for your character are available through this system. A few of them, and then there's lots of like potent bloods. Viděli jste, že tam bude nová tabule, kde budete mít nějaké speciální bounty na zabíjení speciálních monster v těch eventech a to vám bude dávat specifický itemy. And the blood harvest occurs in addition to Helltide, right? Once you progress up into the higher world tiers, you'll still be seeing Helltides. That's absolutely right. You'll still see Helltides as well. A je to úplně rozdílná aktivita než Helltide, takže obě dvě ty aktivity budou dostupné ve hře. Awesome. Nemusíte se bát. A lot of information here about season 2, but season 2 also has some other components to it. Ale sezóna 2 má i nějaké nové komponenty, kromě sezónního obsahu. People may have seen in the video the discussion that we quickly brought up like before the stream actually started, which was about the new bosses that are being added in. Can you guys kind of walk through like what the new endgame boss system is going to be provést systémem nových endgameových bossů? Yeah, absolutely. Jasně. You're right that first and foremost, this is content we're adding to the Eternal Realm as well as the Seasonal Realm from this point forward. Yes. We're continuing to add more activities like this as time goes on. But there's actually, I think I have a handy dandy chart, a very designery chart to help players understand kind of what we're talking about here. So what you see here is the way that we kind of look at
the content progression of Diablo 4, the way the Tady se players díváme na nějaký graf are playing through the experience, the sorts of activities hráčova postupu tou hrou a toho, s čím engageuje v té hře, když ji hraje. Season and season 1. So yeah, you can think of it in that way. So yeah, our 1 to 50 experience, obviously you're leveling up initially, maybe you're going through the campaign for the first time, you're progressing through, eventually you get out of World Tiers 1, 2 and get into World Tier 3 after you finish the capstone. Here you get to do, you have higher level whispers to do, you get exposed to Nightmare Dungeons for the first time, you get exposed to Helltide for the first time. To, s čím se ten hráč jako setkává, s jakým obsahem se setkává v těch jednotlivých úrovních 1, 50, 50, 70, 70, 100. Ancestral items, and you continue to move on through Nightmare Dungeons and you continue on through Helltide until eventually you go and you confront Echo of Lilith, potentially, if that's one of your goals for yourself, and you try to take her out. So that's kind of like what we had in place right at launch. Not even thinking about season 1 co jsme měli na launchi, but that's like what the end game sort of looks like. It's a lot of Nightmare jak vypadala jejich představa o tom, že to hráč bude hrát, ale potom se dostali spoustu feedbacku od hráčů. Hráči chcou více nějakých klíčových prvků v té hře, za čím se můžou hnát. A tady se můžete podívat, jak změnili ten postup. Ty žluté věci jsou v podstatě nové věci, které přidali Season of Blood. Echo of Varshan, our good boy Varshan that everybody loves, is going to be back in Season 2. Echo of Varshan se vrátí v sezóně 2 a bude dostupný jako boss z Whispers ze stromu. Budou z něj padat speciální uniky, které budou padat jenom z Varshana. Každý ten boss bude mít unikátní itemy a unikátní kosmetiky. Takže každýho budete chtít huntit. Když chcete Varshana, musíte jít dělat přání ke stromu. A budeme mít šanci, že budeme získávat nějaké nové části těl, body party na vyvolávání těch bossů, když budeme dokončovat ty Whispers, takže si potom můžeme vyvolat toho Varshana. So right there, there's an entrance down in where you'll be able to fight some awesome malignant creatures. No malignant hearts dropping, a budeme moct i fightit malignantní monstra, ale už nebudou padat ty malignantní srdce. Throw these materials into this new brazier that we've added to be able to summon Varshan back from the dead to fight him for the za to budeme moct prostě potom vyvolávat ty bossy z těch materiálů, které budeme získávat. We'll show off some of the new art for some of these characters in just a moment. But this is a new, like very lightning-themed boss that players will be able to go zajímavá věc, zajímavá mechanika. As they complete Helltide content. They will learn infernal steel from opening various caches and use this as a way, as part of a new layer, to go and summon the Galvanic Saint and deal with his lightning-themed attacks. And that's actually something that might be worth pointing out. While we're not talking about the elemental resistance changes until next week when Adam comes back. Nebudeme se teďka bavit o věcech jako elementální rezisty a tak dále, ty se budou řešit příští týden. Říkají, takže, ale bude se o tom mluvit. Ale každý ten boss je specificky udělaný na nějaký element hry. Takže bude velice důležitý si ty elementy potom stakovat, protože třeba The Beast of Ice je zaměřený na led, takže budete muset proti němu mít velice dobrou výbavu na elementální rezist proti ledu, proti země. So now we're talking about World Tier 4 for a second. So you've got into World Tier 4. Echo of Varshan is now still available for you to fight in World Tier 4, where he drops ancestral versions of those same unique items. And the Galvanic Saint is also půjdeme na další tier, tak všechny ty bossové budou fightit. Všech 5 tady a i ten Varshan, i ten Grigor, ale budou mít lepší varianty těch unique itemů. They drop summoning components that you need in order to summon Duriel, King of Maggots. A aby jsme mohli fightit toho nejlepšího bossa, který tam bude, Duriel, King of Maggots, tak budeme muset zabíjet Varshana a Grigora, ze kterých budou padat unikátní vyvolávací části, které budeme potřebovat, aby jsme potom mohli vyvolat toho Duriela. Takže budeme muset farmit ty 2 bossy, aby jsme vyvolali toho posledního. Ze kterého budou padat ty Uber uniky, ty nejlepší uniky, bude tam šance na drop z toho Duriela. Takže si budete muset farmit Varshana, Grigora, spojíte z něho itemy, vyvoláte Duriela a pak máte šanci na ty Uber uniky.
uniky. Relative to other item types. But it's not like it was in the past. Like you're going to see people in your clan that have uber uniques. You're going to know people that have uber uniques. You have a way to hunt for these. Right? Máme prostě způsob, jak huntit nově uniky, nejenom uniky, ale i ty nejlepší uniky. Super. Now, there are two other bosses that I didn't talk about. Jsou tady dva další bossy, o kterých jsme nemluvili. Beast and Ice. So the Beast and Ice is Bestie z a ledu. new boss that you can go and summon after you start completing Nightmare Dungeons higher than tier 30. So tier 30. Potom, co dokončíme 30. úroveň Nightmare Dungeon, tak se nám otevře možnost huntit the Beast of the Ice, nebo in the Ice. There's chances for the components that you need to drop at the end of the Nightmare Dungeon. Na konci Nightmare Dungeon je šance, že dropneme komponenty na vyvolání. Explicitly brings you to the Beast and Ice's lair. So that is the way that you're able to summon forth the Beast and Ice and fight them in combat to get their special loot. And they've got some really potent items as well. And then lastly, for the new boss we're adding with the season, is we talked about Lord Zir already. While you will be able to confront like a story version of Lord Zir as you go poslední boss bude Lord Zir. There is a much more difficult, challenging version of Lord Zir. A bude tady nějaká mimo story, nějaká varianta, která bude mnohem složitější. Lord Zir this way as you kill world bosses in season 4 and as you kill in season 2 rather. Tam ty vyvolávací materiály budeme farmit z world bossů a z Legion eventů. Yeah, I know, really am. As you kill world bosses in World Tier 4 and as you complete Legion events in World Tier 4. You'll be able to gather these materials forward and bring them to go and summon Lord Zir. Takže každá komponenta v té hře bude mít nový materiál, který bude potřeba na vyvolání těch bossů. Whispers, Nightmare, Helltide, World bossové. Yeah, okay. Teď se podíváme na ukázku fajtění toho Grigoira, myslím, to je Grigoira asi. Tady je ta Ice Beast. A Duriel. Duriel, Maggots, ten je dobrý. So yeah, these three we still have Lord Zir. We just don't want to show off the boss fight just yet, but mají ještě Lorda Zira a Varšana, ale to nám nemusí ukazovat, toho Varšana a Zira nechcou zatím. But one other thing worth calling out as part of this, the materials that players are going to be collecting to use to summon forth these bosses. There's a couple advantages. First, if you've got friends, you can try to farm these components up together and use that as a way to vyvolávací materiály můžete farmit s kamarádama. More chances and opportunities to get some loot off these bosses that you're looking for. But you can also trade these materials. Můžete je tradovat. Takže můžete i v guildě tradovat ty materiály na vyvolání. Takže jeden může farmit třeba toho Varšana a druhý třeba toho Grigoira a pak to můžete spojit a chodit spolu třeba zabíjet toho Duriela. Wow. Dobrý. A můžete je prostě prodávat, udělat z nich profit. Exactly. Make friends. Yeah, make friends for sure. Yeah. And you said this before, but all 5 of these bosses have unique loot tables. Yes. Každý z těch 5 bossů má unikátní tropy. That's right. So if you're looking for a particular unique item in the game, and we've added a lot of unique items in season 2 as well that also can all appear on these bosses. You will know the sorts of bosses you're looking for in order to farm for those items. Right, so if you're looking for something, there is a boss that is going to drop it. You know where you need to go target farm and try to get those. Můžete target farmit určitý kosmetiky a určitý itemy. Kind of like almost exclusive, like items that you can find. Exkluzivní itemy, které budou jenom z těch bossů. Within the 5 of them on their drop tables, but then like Joe and Joe have mentioned, you can find unique items off of them. And Duriel has the opportunity of dropping. A teď opakuju, že Duriel bude mít šanci find people and know people that, and may find yourself an actual Uber uniques with this season for and going forward, because again this is in Eternal Realm and this is in every season going forward, and we'll be adding more to it. Budou přidávat každý sezóně více příležitostí takových, jak farmit ty itemy. A bude to i v Eternal Realmu, co jsem pochopil. The stream on October 10th, where that stream where we just have a lot to talk about today, so we're actually splitting up the streams. But on October 10th, we're talking more about class balance changes. We're also talking about unique hovořit o změnách úpravy postav a tak dále. Nearly every unique item is getting some sort of update in Diablo 4, and we're actually going to be talking more about that on the 10th. So these unique items are obviously going to be,
big things to actually kind of hunt for players when they are fighting these specific bosses. So there's a lot of stuff to talk about today. We'll have more to talk about on the 10th. Budou i měnit nějaké unikátní itemy a tak dále tady, takže o tom si povíme příští týden 10. Tak si hoďte odběr na ten kanál, ať vám to zase můžu přeložit. Vulnerable and overpower damage that's also getting kind of adjusted and tuned, kind of what we mentioned in prior streams. So that will all be happening on the 10th. But we got to hear a little bit about the bosses here. Now we do want to talk about some of the gameplay updates and some changes that are coming to Diablo 4, which is a huge list that we actually do have. Quality of life updates, so it's going to take us be prepared. We got a lot of slides and a lot to discuss here, but we do want to kind of jump right into them so we can kind of get through all of them for sure. And a lot of this, and I do want to preface, a lot of this is based off of things we've heard within the community feedback, and also just changes that we most definitely wanted to make to the game to make různý změny, které slyšeli od hráčů. Tady vidíme, že scroll of escape na hardcoreu, svitek, který můžete použít, abyste unikli před smrtí, na teleportaci rychlou, tak po disconnectu se konzumne. Takže když se vám disconnectne hra, tak už máte větší šanci, že přežijete. Those are also new cosmetics that are exclusive to you can get from farming. That's correct. Yes, zase melou o kosmetikách, to už říkala asi 4krát. On Eternal and Seasonal. And these, when we say eternal and seasonal, we mean that these are going to persist. Yes. Tyhle ty kosmetiky prej a tak dále budou persistentní mezi realmama, budou se přenášet. There's more updates we want to make to existing content types. We'll talk about some of those things today. But there's a lot more planned. This is sort of like the first step in like creating more interesting activities for players as they get into World Tier 4, especially as they're thinking about level 100, especially making sure there's more fun things for players to do and engage in. More for an endgame. Yeah. All right, let's talk about Scrolls of Escape. It's been a little while coming, but Scrolls of Escape will now be consumed automatically. Jako úniku a budou automaticky konzumovaný, pokud se hardcore hráč odpojí během souboje, teleportne ho to na bezpečnou lokaci. Takže nově, když se vám odpojí hra, disconnect ze serveru, cokoliv, jakmile zaznamená disconnect hra, tak vás to odportí. Takže větší šance, že přežijete v hardcoreu. It always sucks to die to a disconnect in hardcore. Rozhodně skvělá změna. Kadidla nově dávají bonus do získávání zkušeností, super, a dokonce přetrvávají po smrti. Hodně dobrý update, takže kadidla budou mnohem užitečnější. Bonusy do zkušeností jsou nyní multiplikativní. Cože? To znamená, že už se, když máte 20% bonus z něčeho, tak to nebude jako v realitě 2%, ale fakt to bude jako násobič. Takže to bude mnohem víc bonusů do XPček. That's sort of, all this is sort of coming together with some changes to how experience is calculated in terms of which things are multiplicative. So the way this will work is, in general, you've got different kinds of experience bonuses. So you've got maybe a bonus from incenses that we just added, for example. You've got other experience bonuses maybe from seasonal blessings. These are going to add together in a bucket and then be multiplicative with your World Tier bonus. Všechny tyhle bonusy budou multiplikativní. Experience bonuses will be much more impactful in Season 2 than they were in Season 1. In fact, cumulatively, as I said, there are a number of different experience bonuses here. And cumulatively, your time, compared to Season 1, your time to get to level 100 is going to be 40%. Bude o 40% rychlejší se dostat na level 100 v sezóně 2 než v sezóně 1. O 40%. Why we do that? Well, we found that Season 2 is really about, we just talked about all of the boss changes that add more content to do as you're leveling up. We also want players to be able to get to level 100. It's a goal that many Chceme, aby se více hráčů dostalo na level 100 a měli šanci poznat boje s novými bossy a tak dále. Viděli jsme, že hráči byli frustrovaní s tím, že to dlouho trvalo a nemohli se dostat do endgame. Chceme, aby bylo větší příležitost pro hráče se dostat do toho endgameu, kde je více věcí, co dělat. A aby to bylo jednodušší se dostat na ten level. Aby to bylo jakoby dosažitelný pro více hráčů se na tu stovku dostat.
you're going to be having a lot more cool stuff to do with all of the boss cestě budete mít dokonce více věcí, které budete moci dělat. Good changes. Very excited about this. So, as I said, we'll talk more about other changes to experience as we go through this. Přidáme 10 nových waypointů, které se vám otevřou, když skipnete kampaň, takže budete mít 2 teleporty v každé zóně, automaticky otevřený na začátku sezóny. Compared to previous seasons. That means you don't have to do quite as much nemusíte tolik to unlock waypoints as you're going. This isn't every single waypoint, but it's key strategic waypoints that are related to places that you want to go and are centrally located. Yeah, make it a little bit easier to get around to like whispers and rotation. Některé zóny byly dostupnější, protože některé zóny jsou prostě and there are hodně some other changes. There's kind of a suite of changes. You know, I was just talking about a number of changes to experience. There's also a suite of changes to sort of town efficiency, and this is the first one we're going to talk about some more. A taky budou měnit town efficiency, aby byly ve městech asi blíž ty obchodníci. Další věc, odměny z renownu se nyní budou přenášet mezi sezónami a novými charaktery. Můžete pořád získávat renown, můžete pořád dělat sidequesty, ale už vlastně ten renown, když ho budete mít dokončený, tak se bude vlastně převádět ty odměny z něj. Všechny odměny budou přetrvávat. Takže můžete pořád dělat ty věci, ale už budete mít hotový renown, tak pokud jste už nějakou odměnu claimnuli, na Eternalu, na sezóně, v sezóně 1, na jakýkoliv postavě, tak automaticky se to přenese na novou postavu. Ta odměna. Aplikuje se to na skill pointy, na oboly, na paragony, na všechno. Nemusíte prakticky dělat renown, když nechcete. Yeah, you know, and this is something it's a really good point, Antonio, because when we are talking about these general improvements, what these came from is a lot like us, the dev team, playing the game, and I think Joe mentioned this before. Tyhle ty nové změny prý přišly. Seasonal character right away, and not feel like they've got this oppressive goal of needing to fill out their renown in order to play optimally for the season. I think it's going to be really healthy and good for the experience. I'm really excited for players to be able to carry these things over with their characters. Now, you're not going to need to log in like you did last time. We made changes in the past. Now, after you've claimed these rewards in a previous character, you're just going to have them on the future characters. That's right, yeah. And Sorry, nevím, co se stalo. I was going to say I disrupted your flow. No, it's all right. Let's go to the next bullet. Overworld monsters, yes. So this relates to another change. We're going to talk about it a little bit. But overworld monsters will now match your player level. Monstra ve světě budou nyní stejný level jako hráč. You know, this is in preseason it worked this way, and we ran into some challenges with the game not feeling like you were getting upgrades that really felt powerful, and players rightly called that out. Like, look, I want to get powerful new items, and then I want to smash monsters. Yeah, you want to feel more powerful. That's really important. So this change. Monstra ve světě nebudou nově na týru 3 a 4 po levelu 55 a 75 jakoby už retrospektivně dohánět level, takže ty zóny, které budou pro menší levely, už budou fakt mít menší level a nebudou jakoby, nebudou scalovat s váma. Jo, některé zóny prostě budou loknutý třeba do 55 nebo do 75. A na konci sezóny 1, tak ty charaktery migrujou a dostaneme 2 nové charakter sloty a do Eternalu, do našeho rostru. Budeme mít 12 postav. All that information that's going to be posted immediately after this live stream. Hnedka po tomhle live streamu nám postnou i nějaké informace ohledně převádění účtů ze sezóny do Eternalu. About how that actually happens, how that works, will be in that blog. It works very similar to like if you play Diablo II Resurrected, you'll know exactly how that works, and it's very similar to that. But all that information will be on a blog afterwards. Yeah, we'll go into detail about. Prej to bude hodně podobný to převádění jako v Diablo II Resurrected. U těch postav.
Že to bude prý skoro stejný. Okay, Nevím, so jak to tam funguje teď, ale... Yeah, towns and vendors. Yeah. So a couple things we've changed here to make towns a little more efficient, and that's like really a focus Spousta nových obchodníků bude mnohem jakoby přístupnější ve městech, jako například okultisti budou mít nově obchůdek vedle Tree of Whispers, takže to bude jakoby příjemnější tam mít jako všechny věci na jednom místě. So that's nice for the loop. We've gone through. We've added stashes much more liberally throughout Sanctuary. This is the first of those changes. So any small town with a waypoint attached to it is going to have a stash near it as well now. Jo, že stešky budou ve všech malých městech ve světě. V každém městě bude steška, bedna. Nové bedny byly přidány do hlavních měst a k jakoby důležitým obchodníkům vedle nich. Takže když budete mít někde třeba kováře, tak hnedka vedle něj prostě bude bedna, nebo kohokoliv. I think we have a video for this in just a moment, but it's chvilku nám to ukážu na videu. But yeah, we've added more stashes all over the place. And then of course, purveyors of curiosities. These lovable rogues, gamble NPCčka, tuck themselves away in a distant corner of a lot of the capital budou mít obchod blízko k waypointům, jakoby blíž mnohem v Kiovašadu, Zarbinsetu, Ketbardu a Geikulu, takže nebudou tak daleko, jako byly tady. Ale budou někde blíž tady asi. Když tady vidíte novou mapu, a tady bude steška u Gemmastera, u okultisty, u baráku, u kováře, všude budou stešky, takže si všude můžete automaticky zpřístupnit bednu. A gambleři budou blíž k těm teleportům. It's like he realized his shady dealings aren't actually going to get punished by anyone, so he just might as well do them out in the open. Yeah, the law is a rough construct in many ways in Sanctuary, so in this way that they're back in the good graces. And I know, like because we've heard from players like, hey, spending time, they spend a lot of time in town, obviously. Like if they're going to be at the blacksmith or at the purveyor, at the... Hráči trávili hodně času ve městech, byli naštvaný, takže kvůli tomu to změnili. Especially if they're going between different areas or different towns, they can now find stashes everywhere, and a lot of it was, you know, thanks to the feedback from players. No, je to kvůli tomu, že si hráči stěžovali. All right, cool. So I think that's about it for towns and vendors. There's plenty more stuff to talk about. Yes. Tady ale mnohem víc obsahu. Budeme mluvit o mountech. This is something that we talked about before. This is something that je to věc, o které jsme už předtím mluvili. Joe Shelley had posted on the platform known as X, formerly known as Twitter. Did he make a post? He made a post, not a tweet. It's about Twitteru. And we've had a lot of people ask about this ever since that post, and we mentioned that it would be something that's coming in season 2. So do you want to go through all our changes coming from mounts? Yeah, let's take a look at them. So first off, you know, there are a number of changes to mounts, but I want to call out the one that players and we feel is the most significant here is it's just that they're going to get stuck less. Mounti se už nebudou tolik zasekávat a nebudou se zpomalovat nečekaně. Or you're trying to navigate through a narrow space. The mount is going to vylepšený mounti automaticky budou skákat skrze nějaké ty třeba rokle, mezi nějaké překážky, budou automaticky přeskakovat. Mounts can jump over regular jump traversals just like your player, but we're a little bit finicky about it. They were very finicky. I think some people didn't. In practice, they didn't always. They were a little bit too scared of jumping over traversals. So we fixed that. It's much more smooth now, so a lot less dismounting as you're traveling around the world. Základní rychlost mountu byla zvýšena o 14%. Největší rychlost ale zůstává nezměněná. Abyste dosáhnuli největší rychlosti, když používáte myš a klávesnici, tak to bylo vylepšené. A zároveň ten speed boost, který můžete získat pomocí mezemku, tak byla zvýšena trvanlivost nebo délka toho speed boostu o 50%. A zároveň, když použijete nyní boost, to nitro na to mountovi, tak budete moct prorážet barikády, například u kostlivců a tak dále.
it was sort of finicky. You really had to have the mouse cursor at the edge of the screen to get full speed. And teď tam vysvětluju, proč se to zasekávalo kvůli tomu, že jste museli mít myš prostě na kraji obrazovky, aby ten kůl dosáhl té plné rychlosti. Takže to změnili, aby to nebylo závislé na tom, že prostě tu myš musíte mít co nejdál od sebe a tak dále. So we made a change here. We didn't remove. Some players have suggested like, let's just make it binary. I should be at full speed all the time. But we made a change that makes it. The cursor is much more generous about allowing you to be at full speed. You know, it's about half or so of the screen. Pořád je to, jo, tak je to pořád je to nějak jako zamknutý na ten kurzor, ale už to nebude chtít, abyste ten kurzor měli třeba tady na konci obrazovky, ale že to jako o 50% jako zrychlený, takže že to je jako mnohem víc jako interaktivní v tom, jako že když míříte tou myší někde třeba do prostředí obrazovky, tak už ten mount jako se rozběhne stejně jako předtím, když tu myš museli být narvanou na kraji obrazovky. Your path at the very edge of the screen constantly. It's just generally not how people play and when they're moving in the game. Yeah. It's usually a bit closer to their character when they choose their movement options with the mouse. So yeah, feels really good. I think between the faster mount and moving the important things closer to the waypoint, that is the 40%. That's the 40%. That is 41%. Those Teď si tam dělají srandu, že to zrychlení těch mountů je těch 40% rychlejšího na levelu 100, protože se nebudete tolik zasekávat, což je asi pravda. You know, as Adam was saying as well, like town efficiency is also something that players care a lot about, right? So I mentioned the speed, the spur. This is your speed boost on the mount. We increased the duration. The rate at which you acquire spur charges is the same. So that means that with the increased duration, you're going to be able to be boosted a lot more of the time. Yeah, way more spur up time. Yeah, quite. It's budete se mnohem častěji díky tomu. Close to 100%, I think. It's pretty. Jakoby mnohem častěji se budete moci jakoby to zrychlovat tím nitrem, protože to trvá díl, takže ten cooldown se téměř naplní, než prostě dokončíte jedno nitro a can be broken through, so you don't need to dismount unless you want to. Right. Look at this fancy in slide video. Just added. Like the quality of the production has just gone up. Just as oh, look at this. We got some production value. Fancy. So you can see the player boosting through the barricade. You also see the player using their dismount skill, and we have some changes related to that as well. So some cooldown changes. Oh yeah. Jsou tady nějaké změny v cooldownech? As Adam mentioned, I posted about this on social media. And one of the things that we were experimenting with is having the mount cooldown reset after you take a traversal. Manuální dismount. You get off your mount, you take a traversal, and then there's like a cooldown before you can mount again. It just feels sort of arbitrary, like why it's like slowing down the game. So we tested that in practice, and we found that while it was cool, what was even better is just reducing the base cooldown of the mount. Across the board. So mount cooldown goes down from 10 seconds to 5 seconds. If you're taking a lot of damage while you're mounted, and you get knocked off your horse, the cooldown for getting back on the horse also halves from 30 seconds to 15. And as I mentioned, the dismount combat skill. This is a really cool skill. We want it to feel like players can use it and feel powerful. So this is actually the cool up on it. When you jump onto your mount, there's a few seconds before you can use it, and 10 seconds felt way too long, so we reduced it to 3. Yeah, it's much more fun to like just get on your mount, and if you see a pack of creatures that you need budete mnohem víc využívat to kouzlo, který máte na ten dismount a dát to poškození z toho mounta. Každé vteřiny budete prostě moc znova. If you have like 2 seconds left or something. So wait, hold on, monsters. I'm going to do this cool ability. Yeah, exactly. Give me a little bit. Just wait, it's happening. I promise. Yeah. So. Yeah, very cinematic, but not as fun. Awesome. So I know now. Oh, God. Wow. Okay, we have production behind the scenes, by the way, guys. Yeah, honestly, they're just smiling back there as they make these like crazy swipes between transitions. But we are now going to talk about some changes coming for Nightmare Dungeons. Oh yeah. Nové změny do Nightmare Dungeonů budou taky. I know can kind of take us through all our changes here. Yep.
Finally, this is what I'm here for. This is the moment. This is what I work on. So, yeah, we have tons of changes for Nightmare Dungeons coming this season. The very first big change that we have is teleporting to a Nightmare Dungeon from the map will take the players directly inside the dungeon instead of to the dungeon entrance. This will cut down on having the double load screens when you just want to go and play more, like grind more Nightmare Dungeons and get your Paragon points up. I think this is a pretty, this will be a pretty popular change. I think this is something that people wanted for a while, ever since we first implemented teleporting to Nightmare Dungeons. Yeah, getting rid of this extra load screen, I think it's going to be a huge, huge boon for me. So I'm supportive. Okay, and it's funny enough. What is our stream software thing that we use? vMix. People are claiming we're doing this in PowerPoint. It's actually through vMix. So credit to them. There you go. We could have gone the easy way out and done PowerPoint. No. All right, sorry for interrupting. There you go. Moving on, back to Nightmare Dungeons. So our dungeon events have more monster density now. And also, more importantly, in higher world tiers, your NPCs will no longer get one shot, so they will not be completely useless, or the events will be hopeless when you're trying to defend someone from an onslaught of monsters. že ty NPCčka, kde musíte chránit třeba v nějakém eventu dungeonu, tak nebudou tak prostě jednoduše zabitelný těma monstrama. My friends and I are like, oh, okay, well, your friends and you are going to be okay. Like, I'm just going to leave. Yeah, we're looking at dungeon events a lot just between the seasons and player feedback to make sure that they're fun to play and people want to engage with them. And this is kind of one of those things that we saw. Like, zábavnější pro hráče a aby byly logičtější a lépe se dělali. So next we have traps. In our dungeons, the overall readability has been improved, and the crowd control on the player has been reduced. So it will be easier to see these, and more importantly, when you do get hit by them, you are not CC'd long enough to where you will just instantly die all the time. Když vás nějaká past zasáhne. I want to call this out so players, I want to make sure players are not confused about this. We're not just talking about CC on the traps, right? Right. We're talking about just CC across the board from kontrolu obecně jenom vlastní, ale celkově se budete ze všech různých efektů mnohem rychleji obnovovat. If I get stunned by a vampire knight, když vás třeba vampír zastaví, I'm going to spend less time CC'd. Budete mnohem méně času trávit v tom zastavení. Obecně ve všech aktivitách ve hře. Celkově ta mechanika bude mnohem redukovanější. Valuable with increased density, of course, because což je důležitější, protože přidali hodně nových monster do dungeonů a budete mnohem více, bude se to mnohem více aplikovat na vás z různých zdrojů, takže museli snížit celkový to trvání. You'll see the full run through of all the changes that are coming up for CC. To dává smysl na jednu stranu. Right. What else we got? Quality footage. Yeah, I do love this footage. I can't get enough of it. Yeah. Oh, fragments, interesting. What those are. And also, our Paragon glyph experience has been increased. This sort of falls in line with like the 40% faster leveling to 100. You also will get your Paragon glyph leveled a bit faster, so that as you are leveling up, your Paragon scales effectively with it, and you can feel more powerful faster. That's it, though, right? Oh no, wait! There's a whole other section. No, there's more stuff. Oh, okay. Well, then sure. You can't have Nightmare Dungeons without the afflictions, That's right? True. Talk about afflictions. So we have a number of changes to some of our afflictions. We are constantly looking at these and evaluating player feedback. The first one up that I have to talk about is backstabbers. So what it used to be was when a monster attacked you from behind, it just did a set increase in damage, which led to a lot of cases where players were getting one shot, right? So we changed this so that the
close monsters attacks from behind will now cause you to become vulnerable, and then that vulnerable damage that you take is increased on a scaling metric. So the higher the dungeon tier, the more damage you take. This gives you a little bit more opportunity to have a bit of counterplay. It's not just all of a sudden like you're dead. You can play around this, you can react to it. If you manage to make a mistake, it's not the end of the world. You can strategize and pivot so that you don't end up just immediately dying. Yeah, I mean, just that vulnerable condition there does give you that opportunity to sort of see, like, actually, look, yeah, my health globe is cracked now. Yeah, okay, I need to be more careful as I'm getting hit. Už se mi trošku potěší, sorry hoši, že nás spí. Takže jen tak jako... Já vím, že se málo slyšet, no. Já se trošku přihulím. Je to lepší? Mělo by být? Ještě možná přidáme trošku. So now once again, like if this happens to you, you have the opportunity to play around it, and it's not just completely nerfing your damage proti kritickým úderům. Yeah, I mean, people would avoid this one, this affliction particularly, because it was a massive reduction in damage overall, because you didn't have any control over it either. Jo, takže monstra budou redukovat poškození, který dáváme kritickýma úderama na 3 sekundy o x% a může se to stakovat až o x%, zase podle toho, jak vysoký Nightmare Dungeon chodíte. So this is sort of like a greater effort to make this a bit more fun, so you can see it and know that like it's going to be more difficult, but not unplayable. Right. Death Pulse. So we made some changes to Death Pulse. Now we prevent the Death Pulses from monsters that already have death explosions, like the Nové monstra, který už mají death explosions, tak nebudou moc mít na sobě zároveň i death pulse, stejný efekt. Takže se nemusíme bát několika různých výbuchů ze stejného monstra. This is such a great change. So many times the lunatic explodes and I'm like, all right, I'm all good, and then I run in and like, no. A zároveň se nebudou moc spawnout výbuchy přes sebe. Takže to bude mnohem jednodušší. We're good. There we go. Lightning Storm. Being shocked while in a bubble grants 35% bonus movement speed for 5 seconds. V bublině, ale jste šoknutý, tak vám to dá 35% movement speed bonus na 5 vteřin. A Lightstorm nyní bude začínat jenom, když jsme v souboji s něčím, takže pokud dungeonem jenom probíháme, nejsou tam monstra, tak ta Lightning Storm nebude fungovat. A Lightning Storm nyní začne jenom, když budete jakoby chodit přímou cestou v bublině. But when they had Lightning Storm, they had to like stop, run backwards, go hide in the bubble, abyste nemuseli běhat zpátky k té bublině tolik, takže vás bude spíš jako předbíhat, jsem to pochopil, a bude aktivní jenom ten Lightning Storm, když bude postava mířit k ní. Takže taky zjednodušení dost velký. A traversal is in between you and the bubble and you can't get to it in time, or for some reason it's just a little too far behind you and it's difficult to get to. These will ensure that you know when the lightning storm is going to happen, and you know there is a way to get to the bubble. Yeah, that makes sense. Yeah. And finally, Drifting Shade. Drifting Shade? Duration of the drifting shade Doba trvání se zmenšila z 5 vteřin na 3 vteřiny a respawn se zvýšil na 2 vteřiny. Takže to nebude tak moc často se prostě pouštět. To je taková ta hovadina, co vás sleduje a občas do vás bouchne a nevidíte potom. So this should make it a little bit easier for the dungeons for you to be able to navigate the dungeons with drifting shade and not just want to avoid it completely. Nebo ne? Není to ten totem, co bouchá? Teď si nejsem jistý. More. Yep, more Nightmare Dungeon stuff. More changes to Nightmare Dungeon. Objectivity? So this is in addition to Nightmare Dungeons, this is also for our normal dungeons, but pro všechny dungeony, nejenom pro Nightmary, jsme odebrali některé objektivy, které in the Nightmare Dungeons for the season specifically, but we removed the objectives so that now when you go into the dungeon,
Některé dungeony nově nebudou mít objektivy, ale budou mít jenom to, že musíte jít zabít bosse. Takže některé dungeony budou jednodušší. A některé ty objektivy budou jakoby optional, takže jenom jako na výběr a nemusíte je dělat. Kind of how it works with the dungeons that we've implemented on, and we're definitely keeping an eye out. A nově ty objektivy se budou spawnovat jenom v těch kritických cestách toho dungeonu a ne v nějakých bočních uličkách. And finally, for jo, Henry, to jsem myslel. Loužičky, ano. A předělali jsme několik dungeonů. Nově jsme udělali, že dungeon layouty mají limitované takovýto backtrackování, že se musíte vracet pro nějaký třeba ten objektiv nebo něco podobného. A snažili jsme se ale, aby to nebylo lineární, takže tam budou nějaké zatáčky, ale našli jsme jako dobrou balanci. Tady vidíte třeba, jak ty dungeony vypadají, abyste nemuseli běhat tam a zpátky v některých dungeonech a udělali si prostě třeba jenom takovouhle jako otočku, tady zabili jednu lidku, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, vrátili se a šli takhle. Takže tak zjednodušili o dost ten layout. They were kind of off in the wings, and it created these really bad situations where if you took a wrong turn and then you realized too late that you missed one, you'd have to go all the way back and track that guy down. Snaží se udělat to, abyste jakoby nemuseli chodit hluboko do těchto uliček a spíš ty elitky byly někde tady, abyste třeba, když něco minete, tak se nemuseli vracet celou cestu zpátky. The penalty for getting back onto the critical path is not that significant, so it's just less downtime upřímně hodně dobrý. Between reaching these objectives. All right. Next we have tak dále. A bunch of updates to world events. Máme tady nějaké world eventy a legion eventy. Let's talk about that. Let's bring it up. Pojďme se na to podívat. I think. There it is. Yes. Slyšeli jsme zase nějaký feedback od hráčů a dělali jsme nějaké změny, které se týkají eventů. Legion eventy byl zredukován čas respawnu na 25 minut, ale warning timer byl zvýšen z 5 minut na 10 minut, abyste věděli, kdy se to spawne a mohli se na to líp připravit. Opravili jsme taky problém, kdy Legion event na mapě se špatně jako zobrazoval a opravili taky spawnu wordbossů, který se budou nyní spawnovat každý 3,5 hodiny. A warning timer byl nastaven na 60 minut dopředu z 30. Okay. Opravili taky problém, kdy samozřejmě wordboss se taky špatně zobrazoval na mapě. A ta zpráva, že se spawne, tak bude 15 minut předtím, než se spawne, se do hráčům posílat sama. Nějak. Takže mnohem častěji budeme moct farmit worldbossa. Což je dobrý. Players have been talking about, hey, I have a set schedule, or am I always at work when these world boss spawns occurs. So now there's more opportunities for players to end up getting their chance at a world boss, which is really good. Yeah, likewise, we have increased the warning timer for these bosses from 30 minutes to 60 minutes to really let you know when they're about to start and plan to go and hit these, because again, these have slightly higher drops for the Lord Zir fight, for example, and they still have good rewards. Jo, protože ty wordbossové mají taky nově větší šanci na drop těch speciálních itemů, který budeme potřebovat na farmění těch bossů, takže i proto budou mnohem častěji, aby hráči mohli to líp farmit, protože si uvědomují, že ne všichni hráči mají stejnou příležitost hrát jako ostatní a ten 6hodinový time mezi něma byl problematický, protože hráči neměli stejné příležitosti hrát. Nightmare sigily, který jste dostávali ze stromu, z Whisper Caches, budou nyní vždycky 5 levelů
Budete dostávat z nich jakoby Nightmare sigily, který budou vždycky 5 levelů od nejvyššího Nightmare dungeonu, který jste dokončili. Takže Nightmare sigily se budou vyplácet, farmit přes Whisper Cage, protože prostě dostanete vždycky jako vysoký tier těch sigilů z toho. A nebudete muset tolik farmit a tolik třeba craftit. Odměna zlata z Whisper Cache byla hodně zvýšená. Prej hodně zvýšená. Odměna. Takže pokud hledáme zlato na náš build, aby jsme mohli třeba rerolovat několikrát postavu nebo itemy, tak nově budou Whispery ze stromu mnohem jako se víc vyplácet než jakýkoliv jiný obsah v podstatě. Velká změna. A chcou ty Whispers udělat užitečnější. A zkušenosti z Whispers a Helltideů byly velmi zvýšeny. Mnohem více to bude dávat expu ze stromu a z Helltideu. Budou velmi dobrým zdrojem na expení. Aby tyhle byly srovnatelný s Nightmare Dungeonama na to expení. Budou tam i jiný odměny, které budete dostávat, kromě těch tradičních. Já si myslím, že oni ty Whispery chcou hodně popušovat, aby to lidi hráli, protože ten strom nikdo nedělal a teď to budou dělat všichni. And then, some minor things here. So Whisper caches, we're granting items from that reward moment that weren't always tied to the item slot associated with the cache. So we've gone through, we've made some changes on the loot side to ensure that a nově budou ty bedny z těch cacheů mnohem více odpovídat těch itemům, který jste si vybrali. Že když si vyberete luky, tak z toho spadnou luky a oboruční zbraně. Dřív to bylo víc náhodný, teď to bude mnohem víc striktní, takže helmy budou helmy a tak dále. A nově taky Helltide chesty budou mít specifické ikony na mapě, které budou indikovat jejich typ. Takže pokud na mapě najdete nějakou bednu, tak se vám ta ikona napíše na mapu a už potom budete vědět, co to bylo za bednu a nemusíte tam znovu běžet a zjišťovat, co to bylo. To je dobrý. Jsou tam taky nějaké nové změny do layoutu, do tabulek, do inventářů a tak dále. So, of course, players have been able to mark items as junk. Hráči už dříve mohli označit některé předměty jako junk, aby je mohli salvagenout. Ale nově přibude možnost si itemy označit jako oblíbené a ty potom nepůjde prodat ani rozložit. Takže docela dost dobrá změna. Players who like to manage their inventory in different ways to do that. So we've added the ability to favorite items, and of course, this protects from situations where you might have accidentally salvaged or sold an item that you. Abyste si omylem neprodávali nebo nerozbili předměty. When you use the sort button in your inventory or in your stash, the aspects that have the same power will now be sorted together. A nově si budete moct i řadit aspekty, takže aspekty, které budou mít stejnou sílu, tak se vám se řadí za sebe. Celkově tam bude nějaký nový řazení i afixů na itemech a tak dále. A bude to více konzistentní v tom, jak se ty předměty budou řadit a jak se budou rozlišovat. If you have two items that both have strength on them, the strength is going to appear in the same location vertically in the list of affixes, which makes it a little bit easier to evaluate when you're comparing two items to each other. Exactly. And dungeon map tooltips. This is, I know, Adam, this is dungeon mapy budou mít nově nějaký tooltipy.
As soon as I saw this, I was like, oh, thank you. Thank you. Abyste věděli, že když je na nich nějaký aktivní prostě bounty z toho Whisper stromu, tak se to nově nebude jako nějak překrývat prostě s tím, že nevíte, jestli jste ten dungeon dokončili nebo něco prostě podobného, že to bude mnohem jako čitelnější. A nově budou mít stežky filtrovací mechanismus, že budete moct hledat předměty a filtrovat je. Takže můžete filtrovat jako podle typu předmětu, podle rarity, podle jestli jsou unique, sacred, ancestral a tak dále. A nebo můžete hledat i podle keywordu. Takže když vyhledáte nějaký slovo, tak se vám selektují, což je luxusní změna, parádní. But you can see that there are 4 items in this tab that have that fill the criteria and none in the other tab. Tohleto jsem chtěl. There are 3 in that tab and 1 in the other tab. So they're highlighted, so make it easier for players to search through and find items in their stash. Yeah, another a hotly requested item from players as well. A lot of our UI UX updates in general are, celkově přibylo hodně nových změn do UI. Absolutely, yeah. We have some more. Máme nově taky ve hře Streamer Mode, takže hráči, kteří si chcou schovat nově informace o sobě, jako je battle tag, tak nově najdou v nastavení, že si můžete schovat jméno a tak dále. Nově tam jsou taky combat texty. Byste si mohli schovávat efekty, jako je vulnerable, dodge, fortified, že vám tyhle texty nebudou vyskakovat, když nebudete chtít. Yeah, this is a direct response to everyone on X and other media platforms that will text us on a regular basis asking for this option. Yeah, they'd be like, I can hide the numbers, but I can't hide, you know, fortify. Totally fair. Happy to get this out to players. To je asi pro někoho dobrý. Přidali jsme autora, takže budete moct nově zmáčknout nastavený tlačítko a charakter bude běhat do směru, který zrovna míří obličejem, anebo kam míří myš, dokud se nezastaví ta akce nějakou akcí nebo nějakým kouzlem nebo něco. Nebo pokud byste třeba se pohnuli, kliknuli. And then we have a lot of one more thing. Oh, this I don't want to forget. I'm like, see, we have so Přidali much jsme stuff taky nově, že si můžete přiblížit mapu, minimapu, abyste mohli zachytit větší perimetr, širší území. Antonio was talking about the improvements to Nightmare Dungeons to help navigate through them. This change to the minimap significantly zooms out the base zoom level of the minimap, and this will really help players navigate through towns, navigate through some areas of the world that are more dense in terms of terrain and obstructions. And navigate in dungeons. This means that when you're in a dungeon, you see more of the dungeon layout that's near your player on the minimap than you could before. Yeah, if you're approaching a fork in the overworld, you're not sure which way it leads back to the main trail. Like this is definitely a huge benefit for players. And I know now I can get ahead of myself here. We have a lot of updates regarding items. Máme nové updaty, co se týká itemů. So, Mr. Joey P. Oh yeah, sure. Happy to talk about some things. So yeah, we made a few changes. I know that some things we've already talked about before, right? But here, gems no longer drop directly as rewards. Ale nyní hráči budou muset získávat gem shardy, což je materiál, který se nově bude u Javelera používat na craftění gemů. Takže nově budou materiály mít gemy jako materiály, ale pořád si je budete moct vykraftit jako do itemu. A až si je chcete prostě vytvořit, tak si je vytvoříte, potom je tam máte normálně jako item, jak to bylo předtím, a můžete se přetáhnout. All of those gems have been randomly appearing from completing events and opening chests out of your inventory. It gives you the option as the player to choose when you want to go and create gems that you need
for your items. And just to make sure people are aware, like, of course, when you do create a gem, it does then appear in your inventory, which then allows you to then, of course, sock it into an item. But now you won't be finding all those gems out in the world that will fill up your inventory. Those will just appear as materials now. That's right. Within your materials tab. And you'll also be able to salvage those gems that you do Taky ty gemy budete moc nově rozložit na gem materiály, že když jich budete mít třeba zbytečně moc vyrobených, tak budete se jich moc bavit. What a strange settle line, what right? A very general so the ultimate thing here that I want to cut to is enchantment costs overall have been reduced, but byla redukovaná cena enchantmentů, předmětů, ale ten první enchantment bude dražší, než byl teď, ale ty další reenchantování těch předmětů budou over time méně stát než předtím. Pokud byste si chtěli rerolovat předměty, tak ten první reroll bude drahý, ale ty další už budou levnější. A vzhledem k tomu, že máme více goldů z Whisperů, tak to bude prej mnohem příjemnější ty itemy měnit. So yeah, big changes there. Okay, so another really big change here is that when players get into higher world tiers, I'll read the line and then I'll explain it. So crafting materials will drop in place of lower item power, normal magic, and rare equipment in world tiers 3 and 4. And what do I mean when I say that? It means when you go into world tier 3 and you start getting sacred items dropping for monsters, to basically offset any concerns that players might have about needing to sell off all of those typical rare items, you know, as they're progressing through. Now, I will say that if a legendary item drops for you that is of normal quality that you could have got level 50, you know, in World Tier 2, if a legendary item drops for you, that will still appear for you in World Tier 3. You know, so you're not going to be losing out on legendary items that potentially could drop for you in part of the experience. When you go into World Tier 4, only ancestral items will drop for you as you're playing. You will no longer see sacred items or normal items from that point forward. Once again, takže oni upravili to, že v podstatě na týru 3 už vám budou padat jenom sacred itemy a na týru 4 už jenom ancestral itemy. De facto. Takže nebudete jako mít zaplněný inventář předmětama, který byly zbytečný pro vás de facto a nevyužili jste. Ensure that they're focusing on like the items that they're really going to want, and then of course getting the benefit of getting all the materials now from the items that were dropping beforehand. They'll just now be materials that will be in their materials tab. Yeah, absolutely. So yeah, that's not even the end of the big changes we have planned. So another thing we're doing as part of season 2, and again, this is on the Eternal Realm and also in the seasonal realm, is when you start to go into World Tier 3 and 4, items that are dropping for you are going to get more powerful based on the monster level that you're fighting. Takže pokud budete fightit vyšší levely monster na týru 3 a 4, tak tam budou padat ty sacred ancestral itemy mnohem větší power, budou mít větší jako item power potential z vyšších levelů monster, než jak to bylo doteď. Takže budete moct jako fakt farmit vyšší itemy, pokud si troufnete na vyšší monstra, což je super, že Nightmare Range budou mít smysl. You know, they start getting ready to make the transition potentially early into World Tier 4 to get into their ancestral tier. And then that can end up in a situation where by the time that you are level 65, 68, 70, you've kind of collected all the ancestral gear that you can get, minus uniques you might still be hunting for, you know, once you get into that tier. But you might have already got all of the gear that you're looking for. Uprat ten systém, že už jste teďka na 60 se mohli nafarmit všechny předměty. I guess we'll talk about sacred tier first. So, if you fight a level 55 monster, you'll have the typical sacred eye power range when you're fighting that creature. When you fight a level 56 creature, the eye power minimum and maximum of that range increases by 2. So every monster level from that point forward, the eye power of the potential output of that item is higher as a result of that. To encourage players to want to go and try to fight higher, more. Takže prostě vyšší monstrum, vyšší šance, nebo jako vyšší ten item power obecně. We talked before about the monster trailing change that we made. You know, the monster level trailing change we made earlier in the presentation today. Joe mentioned that was kind of aligned with some other things we were trying to do to make sure the players felt they were getting more powerful as time progressed.
And part of that is ensuring the players have a sense of progress as they go. Aby hráči měli smysl v tom chodit ty vyšší Nightmare Dungeony a tak dále. One of the things we've wanted to try to ensure is that players do have the time needed to go and kind of gather items of value that they can use to put their build together. You know, but we don't want the player to feel like in an effort to hit that solution, the feeling of not feeling and not getting any real progress past level 70 in this case, if you're getting into your ancestral gear fairly early, that's not worth the cost of making sure that you've got your time to get your things together. So instead, we want to make sure that you have opportunities for upgrades as time goes on, right? Abyste měli jako víc šancí po těch 60-70 levelů, abyste měli furt šanci se zlepšovat, protože ty monstra budou mít prostě lepší šanci na ten item power. 920, takže zvyšují item power na 920. The minimum range of the item output goes up by 1 for every monster level from that point forward. So you'll get to a point where you're fighting level 150 creatures and such that the eye power range of that item, 175 monsters and such, the eye power ranges of those items are effectively like on par. Like they are, it's like 920 to 920 is like the end result. Takže když budete hlouběji a hlouběji do toho systému, do těch Nightmare Dungeonů, budete fightit 150 monstra, tak ten item power těch předmětů bude odpovídat jako 920 item powerů. Takže o 100 víc, než bylo teď. Takže bude mít smysl farmit prostě ty vysoký Nightmare Dungeony, což doteď nemělo. So the change that we're talking about here is getting you more weapon damage on your weapons, more armor value on your armor pieces, and more of the inherent resistance, which is so much more important now in season 2 than it was in the past, attached to your jewelry. So that will continue to grow as you get more eye power for these gear pieces. So now this is naturally going to push players to fight more difficult monsters, and we want that. We think that's fun, right? But that's not. We want to make sure that other content pieces also provide the opportunity for meaningful rewards as well. So one other change that we made here for Whispers, for example, is that the caches that you get at the end of a Whisper turn-in, the rewards for that are actually 10 eye power better. We should say that they're 5 monster levels higher than what you would normally get, because usually rewards that you get from these caches are Takže nově, když budete dělat Whisper cache a dostanete z nich ty předměty, tak ty předměty budou mít automaticky plus 10 navíc item power. A z upgradenutých cache budete mít plus 20 item power. Takže ty předměty, které budou padat z těch cache, budou jakoby, bude se to víc vyplatit, než předměty s normálně z Overworldu. And try to collect rewards from engaging with these systems. Again, while they're earning tons of gold, and also while they are getting materials they need to go and summon the Echo of Varshan in World Tiers 3 and 4. And then next, of course, is Helltide caches also benefit from this. A Helltide cache budou mít taky tuhle změnu, že předměty z Helltide cache budou mít taky plus 20 item power value. Ale samozřejmě jako předmět z Nightmare Dungeonu 150 nebo stovky z týru 100 bude mít jako plus 100, že jo? Nebudou to rozhodně nejlepší itemy, ale jsou to takové jako itemy, které ti pomůžou se dostat právě do těch nejhustějších Nightmare Dungeonů. Jo, všechno tlačí na Trio Whisper, všechno bude Trio Whisper. V podstatě. Všechny dobré věci jsou teďka v Trio. Goldy, XPčka, lepší itemy, jakmile jsi nafarmený, tak začneš chodit ty Nightmary a budeš to tlačit na 150 level monster, 156. Represents a big, basically us trying to respond to like our experiences playing again, and then the feedback from players. I'm gonna go back to 20 minutes or 30 minutes ago when we were talking about the 5 bosses and being able to progress through them. One thing that we talked about Uber Duriel, and how Duriel, king of maggots, His Majesty. Exactly. Baví o tom Durielovi a o dropování itemů z něj asi. But with all these new bosses, because they all have their own loot tables and everything associated. Oni mají taky nový dropy, co z nich může padat. That in itself is a level 100 boss, so je to 100 level boss ten Duriel? Item power can you expect to find? A jaký item power tady můžeme najít u něj? Yeah, you'll find eye power 920 stuff off Duriel. 920 itemy z něj budou padat. 920. Some of them are very new and coming in with season 2.
Budou z něj padat itemy, které budou padat jenom z něho. A budou velice silný. Některý. Budou z něj padat. Jo, a celkově unique itemy z těch bossů budou mít vždycky vyšší power, nebudou padat pod 750, ale z Duriela bude padat 920. Jakože až 920. That is increased, but the uber unique items drop from that have a chance to drop, a low chance to drop, but still will certainly drop from Duriel. Those are always rolled at cap, so they're always rolled at the highest a když ti z něj spadne úporný unique, tak bude vždycky nakepovaný na nejlepší item power. Takže Duriel se bude strašně moc vyplácet. That's always the very best one. Yeah, so if you find a když ti z něj spadne item, tak bude vytopovaný ten Uber. Yeah, you have it. Yeah. That's awesome. Nice. Cool. Well, I know we just went through a slew of changes and updates coming to the game. And again, like to reiterate, we still actually have more to talk about. Yeah, we didn't talk about classes. We didn't talk about unique items. We didn't talk about unique item changes. We didn't talk about the damage buckets. And I will note, like, unique item changes, like I said before, like pretty much almost all unique items, or nearly all unique items, všechny itemy unique dostali změny, který budeme probíhat příští týden. I know a lot of people have asked for Mr. Adam Jackson to reappear, and he will be back on October 10th to talk about all the different class changes that are coming. And si o změnách pro klasy. He's on vacation. He's on vacation. We got the materials. He's watching though. We got the materials to summon. But yeah, we're going to be talking about all that stuff. We're also going to be talking about you know, the resistance changes and stuff that we've been talking about already today, and how it's going to be much more valuable ensuring that they have it on like rings and all those other items. Well, and there are changes to the we're going to get into it, but there are changes to the way that it works. So like změní se úplně způsob, jak funguje resistance. Like, oh, that like there's a resistance boss, but like with the current resistance system, how is that going to work? And the 1010 stream is really going to explain it. Příští týden to vysvětlí, ale ty resisty se úplně předělaly. And I will also note that on the nejenom zvýšili, ale předělali. Even be talking about the first update that will be coming even after season 2 launches. And that's something that Pochycáme si taky o updateu, který přijde 14 dní po launchi season 2. A budou mít i další změny a další bonusy. Každý 14 dní zhruba, nebo prostě budou mít velký nový věci. Nový quality of life, prostě tak. So we'll be actually showcasing what 1-to-1 will be in takže budou říkat i brzo, co se dočká v prvním peči po startu sezóny. Možná příští týden taky. Of course, we have a lot more to even talk about at BlizzCon. So if you are going to be at BlizzCon, make sure to check it out. Taky budou spoustu věcí probírat na BlizzConu 2023. Možná to zastreamujeme i tady. Nevím, jestli bude nějaký live stream. Available for players to be able to partake in. That will have you know, items within Diablo 4, and of course items from other games that are going to be featured at BlizzCon, like World of Warcraft, Overwatch, and all the others. So. But most importantly, at BlizzCon, you can bug Adam in person. Yes, you can bug all of us in person at BlizzCon. So make sure to, if you are going to be coming to Anaheim, to check it out. And if you're interested in coming, of course, you can grab a ticket to BlizzCon, which is in early November. So should be good. First weekend in November, Friday and Saturday. All right. One other thing that we did want to talk about is there's some changes that are coming in regards to Smoldering Ashes. Jsou nějaké změny, co se týkají Smoldering Ashes? The free tier of the Battle Pass, because we've gotten a lot of feedback from players. Na Battle Pass. And this kind of ties back to the experience. To co se používá na blessingy. Where the tiers of the Smoldering Ashes were pretty deep in, and že ty týry těch Smoldering Ashů byly hodně hluboko v tom Battle Passu. And I know one of the big changes that we're doing is the character level requirements for those specific tiers with Smoldering Ashes. Level requirement, který budete potřebovat na odemčení těch týrů, je redukovaný, že si budete moct rychleji dávat ty blessingy. And they will automatically unlock now, which is really nice. Earlier within the actual Battle Pass as they're playing through. Which is a budou jako celkově v tom Battle Passu posunutý výš.
It's like so now when you go back to the when you go and you actually open up the battle pass, you'll see that you've already unlocked those smoldering ashes. So you can go right and spend those in your season blessings and benefit from them right away. On new season blessings, yes, there are 3 new season blessings. Budou tady nový 3 season blessingy pro sezónu 2. That will be part of the budou součástí nového battle passu. And of course, one other thing with the battle pass is there is going to be new town portal skins that will be unlocked and available for players as well. Skiny, který se budete moct koupit. You can now change from blue town portal to different color town portal if you'd like. And there'll be other town portal skins available in the battle pass as well. So yeah, I like this angelic sort of feel to this one. Angelic one. Very cool. Jasně, že musí trošku. Like you're friends with Imperius or like best friends with Imperius. Money, take my money. Free track. Exactly. Yeah. Imperius, Inarius, sorry. Well, any of the angels. Yeah, technically, it would be more orange, I would say, if it was Imperius to match him. So I've been playing some Heroes of the Storm lately. So love Heroes of the Storm. I've got Imperius on my mind right now. Well, we do actually have one other big news thing that we did want to actually talk about today as well, which is we are bringing more Diablo 4 players into the world because we're here to announce that Diablo 4 is actually going to be launching on Steam with the launch of Season 2. Diablo 4 so on October 17th, Diablo 4 will be available on Steam. Nice part about being on Steam, of course, is it carries over the same elements as all the other or all the other platforms. So cross-play, cross-progression will work immediately. Day one for anyone who does purchase on Steam. And so if you have friends on Battle.net and they prefer to play on Steam, they can of course play together from both sides, which is awesome to see. So wishlist will be available immediately after the stream for Diablo 4 coming on Steam. It's really nice if you if you have a Steam Deck, it's another option of being able to play Diablo 4. Take it like on the road with you, which is lots of Sanctuary on the go. Sanctuary on the go, which is good. And by the way, cross progression and everything, of course, that works with the console players as well. So if you're playing on Steam, you'll be able to play with Xbox and PlayStation users from that end. But I'm really impressed, by the way, that we got through a lot of content here in a pretty efficient manner. So fast. We actually are going to go through some Q&A from everyone in Twitch chat. So if you actually have a question and you're in Twitch chat, feel free to ask the question. We'll try to grab as many questions as possible. And I'll use my trusty iPad and ask the questions and, of course, call out people's names and attempt to pronounce them correctly. But I know we will start off with one first question here as we grab more. Within the group. Jaké máte plány pro itemizaci? Yeah. So we've obviously got a ton of feedback about the feeling of spoustu feedbacku, jasně, bla bla. And the feeling of like the power of those items and how interesting they are. Síla předmětu není důležitá. And what the path towards getting like perfect items feels like, and really what players are meant to do once they reach like that threshold of the game where they're trying to like fully like perfect their build. We have a lot of ideas of things we want to add on the itemization side in Diablo 4. The sorts of things I talked about earlier in the item section, like those really are just like some first small steps of the sorts of things. Děláme první malé kroky. Reading through all of this feedback, we have all really interesting ideas and designs that we're working on the side. Máme nějaké zajímavé designy, které časem chceme přinést. V budoucnu. Máme velké plány pro itemizaci do budoucna, aby předměty byly víc. A bude víc endgame prostě předmětů a tak dále. Quick question here from Cursed 47. It's great to improve mounts, but what will you do to fix and address open world items? Teleporting from Nightmare Dungeon to Nightmare Dungeon sometimes isn't very fun and wasn't the best way to fix the time issue. Is there more plans for open world elements using mounts? Co uděláte s open worldem, když všichni chcou hrát jenom Nightmare Dungeony a open world nemá smysl? Jestli tam dáte víc nějakých aktivit a tak? Late game? I'm not sure. Nejsem si jistý. What is being asked there? They're asking if there's going to be like some more plans for some like open world content or anything víc plánů pro nějaký obsah do otevřeného světa. Back to some of the stuff that you're actually seeing in seasons, because seasons actually ends up adding a lot more content to the open world, even with season 2.
with us being able to add additional. Teďka mluví o tom, že například sezóna 2 přidá do otevřeného světa tuhletu novou zónu, která se bude měnit po mapě, stejně jako Helltide. To jsme se už bavili. And gameplay that's occurring in the open world. And so with Season 2, you see things like Blood Harvest, the new Blood Harvest, exactly, and some of the changes like the monsters being on level with you in open world, and the changes that Joe talked about with item power based on monster power. Jasně, no, že monstra se budou jako víc vyplácet kvůli tomu zvětšenému item poweru a že se budou víc jako přizpůsobovat, v některých těch zónách ne a tak dále, takže to jako open world bude zajímavější pro ně. A že jako budete chodit víc do toho open worldu, protože budete muset farmit ty vyvolávací itemy a ty worldbosse, takže tam bude i větší důvod jako trávit čas tady v tomhle. With like all of the bosses and the way that we're sort of thinking about various parts of the end game experience. There's a lot of room there for us to continue to create more. Je tam pro nás hodně místa, aby jsme vytvářeli více obsahu do toho open worldu. Aby jsme jako ty části toho Sanctuary udělali zábavnější. Like the first step of the sorts of things we want to continue to add and inject into Diablo 4 over time, right? And adding more content to the overworld is a part of that. Particularly like, content that has like high monster density and is like fun to go and engage with and slaughter monsters in. Adding it and the relevance of the content in the world, right? Because dáváme více relevance k tomu obsahu v tom světě. But it's not relevant, then it just you're just riding past. Proto se snažili jako asi upravit i ten prio bez prsotak. These names. Legless puppy, which probably rolls around on wheels, and it's probably a cool puppy. That sounds really sad, actually. In a way. I mean, if they're on wheels, that's pretty cool. I mean, I guess if it has wheels, yeah, sure. Rolling on some good rims or something. Okay, I guess Adam likes taking legs off puppies, but weird take. Is there any chance of the level cap being removed off of Paragon glyphs? Je tady nějaká šance na odstravení level capu na Paragon glyphy? Yeah. Joe, you want to take that one? Yeah, sure. So we have talked before quite a bit about how we look at power progression in Diablo 4, particularly like we talked a lot more about this like before launch, and a little bit before Season 1. But Diablo 4 is designed with the idea of kind of cap power progression sort of in mind. We want to make sure that we find the right ways for players to continue to grow the power of their characters. Chceme, aby hráč jako postupně se mu rostla ta síla tím, jak interaguje s tím světem, aby se jako v určitých fázích světa měl víc šancí se získávat silnější a tak dále. Jakože to není, aby to nebylo cítit jako nějaká povinnost, co musí dělat, ale jako nějaká nová věc, kterou může poznat postupem času. The reasoning behind that question, I think part of it comes down to we talk about cap power progression, which has good reasons, like you're talking about, but also players are saying like, well, I ran out of stuff to do. Can there be more stuff to do, right? And so increasing the Paragon glyph cap could be one way to do that. The way we're doing it in Season 2 is through all of the end game boss summoning mechanics. Yeah, the end game boss summoning mechanics, and then the vampire powers people level up as you go through the season, yeah. right? But yeah, it's not even just having more things to do. It's making sure that there are more things to do that impact the performance of my character, and I feel like there's more ways I can get stronger. At end game progression. Yes, right. Yeah, that's a much better way to say it. No, yeah, but I think that it's all fair, right? I think that there's room here for us to continue to add more of that, add more to that experience, particularly as the players level 100. Yeah. I look forward to more of those. Updates as we continue to kind of march along. Yeah. Jako koukají na to, že prostě to časem nějak jako budou přidávat jako víc třeba Paragon jako capů a takhle, ale zatím ne. Reset scrolls for a set amount of gold or something. Reset scrolly za nějaký zlato. Jestli přibudou, že si budete moci instalovat určitý počet bodů s nějakým svědkem. A dneska o tom nebudou mluvit, ale jsou o tom mluvit příští týden, takže asi to bude. DEYV. Question about Uber Uniques. Is there a chance for you guys to improve Uber Unique stats? Je tady šance, že zvýšíte staty Uber Uniqueů? Příští týden se o tom budeme bavit mnohem víc. O změně unique itemů.
item bucket changes and things, or the affix and skill bucket changes. I o změnách afixů a damage bucketech, jakože vulnerable damage, okry damage a tak dále. A příští týden se o tom pobavíme víc. A budeme probírat i uniky. JJ Lafrite says, is the stash search usable for legendary powers and můžeme ve stashi vyhledávat i pomocí toho filtrovacího i legendární síly? Ano, můžete. Všechno, co je na itemu, můžete zadat a vyhledat to podle toho. Nelix87 says, are there any plans to give clans some love? Currently clan management budou tady nějaké změny pro klany? V současné době jsou klany k ničemu? Ano. Ano. V současné době to není klan, v současné době to chat. More opportunities for clans to actually be able to, share. Yeah, we'd love to add more. Ano, chtěli bychom přidat víc. Options and in particular clan management tools. Chtěli bychom přidat clan management tools. For clans to do together, and that's something. Aby mohli lidi dělat víc věcí spolu. Ale v budoucnu. Peter Odin says, will we be receiving more coins in the battle pass instead of 666? Bude tady víc pointů z Battle Passu, když si koupíte prémiový, abyste dostali víc těch mincí na koupení dalšího. Where players would receive platinum, and then they wouldn't be able to actually end up using that platinum to be able to grab something from the shop. You will be able to use platinum from the battle pass this season because there's going to be options now that will meet that specific amount. Nově budou v obchodě nějaký ceny, které budou odpovídat 666 asi, ale nebude. To znamená, že si budete moct koupit nový Battle Pass za tu platinum, co z toho dostanete. To neudělej, ale budou tam nějaký odpovídající itemy v obchodě. Nějaký změn set itemy? So in terms of the number of uniques we're adding every season, we've been sticking to around 6 so far. There are more than 6 as part of season 2. Přidali jsme více jak 6 unique itemů do sezóny 2. But yeah, I think there's more than, I think there's like 12. 12 nových unique itemů přidali v sezóně 2. We'll be continuing to evaluate these counts as we go, but now there's ways for players to farm these things. We're excited about trying to find more opportunities to inject some of them, but we also want to continue to add new legendary aspects as well, and more ways to kind of like create that build and kind of earn it more, before you hit like World Tier 3, right? Yeah, and in general, Season 2 is represented, like, we think that there should be more in a season, and Season 2 is representative of that direction. Yeah. Jako moc o tom neřekli, jenom že vlastně už mají způsob, jak farmit ty uniky, takže možná do budoucna něco. Ale úplně jako jsem z toho jejich okecání nepochopil, že asi nic jako na teďka nebude. Jako setovky. Dělali jsme nějaký úpravy na Echo of Lilith. But in Season 2, Duriel is designed not to be at that same level of difficulty. He is a little bit easier because you can Duriel je jednodušší než Echo of Lilith. And you could fail, right? So like we want to make sure that if you have gotten your build together and you know the fight really well and you've got the proper amount of poison resist, which I recommend, that's going to bude na jed, takže budete potřebovat poison resist, jo, proti jedu. Duriel, logicky. So Duriel is going to be less difficult overall. Bude méně obtížný než Lilith. Ale podobně. Combine two questions into one here because I think they're pretty similar in terms of, or at least we can talk about them both together. Team Loose Leaf asks, will the 5 new bosses you target farm be a permanent addition after Season 2? Don't answer that yet. Oh, you already did. But we can... Farmění itemů bude i po sezóně 2. And then now I can't even find the other question, but it was related to, oh, here it is. Fat Teppy says, do you guys have any plans for Eternal Realm content, something permanent that isn't just seasonal? Máte něco pro Eternal Realm permanentního? Because Joe just mentioned, yes, the boss ladder items that we were just talking about will be going beyond Season 2, and then ty boss itemy a tohleto farmění Day 1 with Season 2. Na Day 1 budou už v Eternalu to farmění těch itemů a ty bossové asi. Those specific bosses. Takže bossové a itemy budou v Eternal Realmu první den od spuštění druhé sezóny.
You know, when we talk about, like, when we showed the chart of the content types before, and oh wow, it's already ready, already prompted. When we showed these things out before, once again, as a reminder, we do see that there's a lot of space in here for players in Eternal Realm and in Seasons to go and engage with different kinds of content at different points in progression. So we are excited about trying to provide more of those opportunities as we kind of continue on in development for Diablo 4. It's part of making the game better, is making sure that it's more postupně přidává více obsahu, no, prostě pro hráče a tak. Yeah. Question from Ice Gammon. Have you guys given thought to being able to craft specific nightmare dungeon? Chcete přidat možnost přidat, craftit nějaký specifický nightmare dungeon? Yes. Ano. We are still kind of talking about Pořád se o tom bavíme. How we want players to engage. Jak chceme, aby hráč s tím engageoval. Most fun for them. So by to byla pro ně největší sranda. A v současné době se díváme na analytické data a tak dále. And we're taking all of these things into account. So it is one of the things that we're thinking about. Right. Přemýšlí o tom, že to udělají. Wizard 91 regarding endgame boss mechanics, is there any visual improvements to the readability of their attacks? Jsou nějaké nové improvementy, co se týká útoků bossů, jako aby byly víc vidět? Yeah, I think I know we showed like really brief. We showed some of the stuff on traps, right? But there are other visual improvements. Jsou tam vizuální improvementy, abyste všechny tyhle ty různý útoky a pasti a boss útoky viděli lépe. I třeba u toho Echo of Lilith a tak dále. Like you can kind of see some of his mechanics that are in play there regarding the tiles, and you can clearly see where they're going to be hitting when encountering this specific boss. So yeah, there are some changes for sure on that. BR Bulbul. Are you going to be able to save builds to a wardrobe like Diablo 3 potentially in the future? Oh, builds, yeah, like you can with transmogs right now. Yeah, this is something that we'd like to add in the future. Přidáte šanci ukládat buildy? Ano, chceme do budoucna přidat šanci si swapovat buildy. Has not changed. Do budoucna. Is there any plans for this from Intrepid Gamer? Are there any plans for like adding a trade interface where players aren't having to actually use like other third-party tools, like going over Discord or something like that to Chcete přidat nějaký trader forum nebo něco do hry, aby hráči nemuseli obchodovat itemy přes Discord? Into trade chat right now, but I think we're really, as part of the season, like with the material trains can be available for players to use to summon the bosses. I think we're starting to see players begin to stress the systems that we have, and based on their feedback, it's going to advise a lot of how we want to like think about trading in the future for Diablo 4. Yeah. So that's going to tell us about like UI UX enhancements we want to make and just general like improvements to the kinds of things you can trade, stuff like that. Asi nad tím přemýšlí nějak. Arcadium bude tam nějaký trade chat a uvidí zatím. Jak ještě pohoj. Dobrou. Extracted aspects was discussed. Are you guys still interested or looking into this? We want to make the Codex of Power Chceme Codex of Power better udělat lepší. Ways like that. And we'll have more to share on that in the future. Příště v budoucnu se o tom pobavíme, jakým způsobem se to bude lepšovat. There's a lot of people chiming in specifically in chat about like things like leaderboards, which we've already talked about. That is actually a coming in season 3. Season 3. Sezóně 3 přijdou žebříčky, leaderboardy. Leaderboards are most definitely coming, and those will be available in season 3. Pugina TV says, "Do I need to buy the game again in Steam, or is there any source use of it in Steam if I bought it before?" You don't need to buy the game again on Steam. It's your choice. If you prefer to play on Steam, you can. Or sorry, let me clarify. You do need to buy the game again on Steam if you want to play it on Hru si musíte na Steamu koupit znovu, pokud chcete hrát na Steamu, ale nemusíte si ji kupovat. There's some people that Je to prefer to purchase games on Steam and have it available there. So they have that option now, starting with Season 2 on October 17th, when the game becomes available on Steam. So, jsem to říkal? Jste s tím Steamem, nebo co? Trying to think here. I've now lost track of where I was because I was going down a list. Legless Puppy again has another question. Diablo, is there any changes planned for glyph experience cap, removing or increasing the level cap on glyphs? Změny, co se týká glyfů, budete zvyšovat level cap na glyfech nebo něco? I kind of answered this a little bit before. So we are looking at ways to make sure that players feel like they've got good progression opportunities once they reach like level 100. They've capped out some of these sorts of systems. The exact contents of that, or like exactly what we're going to do, we're not ready to talk about just today.
But we are definitely aware of the interest in that. Víme o tom, že hráči to chtějí, bavíme se o tom, zjišťujeme, jakým způsobem to do té hry přidáme, aby na tom levelu 100 a tak dále ty hráči měli ten progression feeling, že někam rostou. A trávíme hodně času přemýšlením nad tím, jak to uděláme. Can Duriel drop 920 item power rare items or just Uber units? Může Duriel padat i rare itemy 920? The items that drop from Uber Duriel at that stage are not going to always be, like the rare items won't always be 920 eye power. They're going to follow the same range as if it's a level 100 monster. So there's still a 75 eye power swing on the rare item drops from Uber Duriel. Jo, takže itemy z Duriela, který padají normální, budou pořád jako ze 100 level monster, ale unique itemy mají jako větší šanci na padání jako větší item power a ty Uber uniky budou 920. A teďka říká, že hození vysokých Nightmare Dungeonů 100 tier máš prostě vysokou šanci na to, že ti prostě rolne 920 item. Takže o 100 víc. To už víme. I'll just acknowledge that being able to filter your loot is Filtry? part of Víme, že filtry jsou součástí RPG her, který si hráči užívají a slyšeli jsme spoustu feedbacku a zase prozkoumávají tu možnost. There is a question from Misfit Dio, which is will Nightmare Sigils rotate within the season, or will it be the same dungeons for the whole season? Budou se rotovat dungeony v sezóně víckrát. We can talk about what rotating them more frequently would feel like. It would mean invalidating keys after a period of time. Prej celý 3 měsíce bude nějaký výběr jakoby sigilů 30, který budou celý 3 měsíce. Protože některé ty sigily by časem přestaly mít hodnotu, kdyby se změnili víckrát za tu sezónu. I know it's a question that a lot of people are talking about, which is stash tabs. Stash taby? And because obviously we have changes here for season 2 that address a lot of inventory related concerns. Are there any plans for additional stash tabs in the Jsou nějaké plány pro další stash taby? I don't have any announcements on additional stash. Nemám žádné oznámení. Is that we've recognized that there continues to be a need and that there will continue to be a need. Je tady potřeba pro větší nebo lepší ukládání předmětů a budeme pokračovat na vytváření zlepšování pro to. No, takže nic neudělali. So, took a bunch of questions here, and we went through all the Season 2, Season of Blood changes, or new Season of Blood mechanics that are going to be coming for players on October 17th. Again, Season 1, which is Season of the Malignant, actually ends on October 17th, and Season 2 starts also on October 17th. OK, takže sezóna 2 začne hnedka po konci sezóny 1, ve stejný den, 17. října. The plan u nás 18. myslím. To actually start at 10 a.m. Pacific on the 17th. You guys want to like pre-plan schedules or anything like that, you have that ability of being able to do so now. So we will actually be back here again for a campfire chat on October 10th with Mr. Adam Jackson, who will be going over all the class changes, class balance changes, class updates, as again the resistance updates that are coming in within the game, along with the damage bucket updates for vulnerable, overpower, and critical strike damage updates that are coming, plus unique item updates that we are going to be covering. Takže příští týden si pobavíme o všech ostatních věcech. So there's a lot to talk about on the 10th as well. And I will note that we do plan on having patch notes available on the 10th immediately after that stream, so people can read through what is currently 41 pages of patch notes for people to kind of sort through and read through all the changes that will be coming within the game. But yeah, thank you guys for joining us. Again, díky, že jste nás sledovali. Season 2 is October 17th, and again, Diablo 4 will now be available on Steam. You can wishlist that now, Steam, and it will be available with Season 2 when it arrives. So we have a lot to talk about on the 10th.
And to talk about 121 on the 10th as well. Right. Sorry, forgot about that. Our future plans with season 2, and of course more to talk at BlizzCon. So thank you guys again from the whole Diablo 4 team here at Blizzard. Appreciate you guys joining in, and we'll see you next week for the October 10th stream. Have a good one. Thank you for playing. Yep. Thanks. Ještě tam něco? Není. No, přátelé, páni a dámové. Takže, jaký z toho máte pocit? Já vám samozřejmě děkuji, že jste se dívali a teď si to ještě pojďme nějakým způsobem zrekapitulovat. A pojďme se nějak zhodnotit. Takže noví bossové, brutálně víc zjednodušený, o 40% rychlejší expy, rychlejší expení z Trio of Whispers, Helltideů, zvětšený item power o 100 podle monster, který budou růst s tím vaším, dá se říct, item powerem, nebo ta šance na ten item power bude růst s levelem těch monster. A target farming, to víme na těch bossech. Nový kopky, nový téma, upírský, nový síly, který si budete moct dávat pomocí nějakých odznáčků do vašich itemů. A budete si moct na nich dělat nějaký loadouty těch odznáčků, které budou přidávat nějaký speciální síly, které se budou spouštět za specifických okolností, jako nebylo ještě úplně upřesněný jakých, ale to se asi dozvíme velice brzo v nějakém updateu. A nové itemy, 12 nových uniků. No, a co nám ještě řekli nového, přátelé? Spousta nového obsahu. Upřímně, moje očekávání bylo někde na webce tady. A v současné chvíli jsem vzrušením někde tady. A ještě je tam velký prostor, kam bych se mohl zrušovat, ale pořád před sebou máme konec konců ještě jeden livestream, na kterém nám opraví rezisty, pravděpodobně opraví nám způsob fungování poškození, kdyby měli změnit výpočty pro vulnerable, crit damage a overpower a další různé statistiky. Takže pravděpodobně spousta nových buildů ve hře bude mnohem funkčnější, než byla doteď, a otevře se nám spousta dveří. Taky v závislosti s tím ještě to, co jsme dneska věděli, tak jsme toho vlastně moc neviděli, protože ty nový item power, nebo ty síly těch upírů, tak tu jsme vlastně viděli jenom 1 nebo 2 a myslím si, že jich bude hromada podle těch odznáčků, co tam byly. Takže si myslím, že se rozhodně máme na co těšit a že tam těch věcí bude spousta. Upřímně nejvíc, co jsem si z toho odnesl, tak za mě filtrování předmětů a celkově jako úprava toho UI. Potom se mi taky hodně líbilo ty farming těch bossů a že tam vlastně bude taková nová endgameová věc, kterou můžu dělat, kromě těch nightmareů. Celkově mi ani nevadí, že všechno narvali na ten Trio of Whispers, který teďka bude ultimátně výhodný, protože konec konců já nejsem zrovna ten člověk, co si užívá tu cestu na ten 100 level, já si spíš užívám až ten endgame, takže jsem radši, že ta část toho levlení bude rychlejší, ale chápu, že spoustu lidí to určitě tak nemá, že spoustu lidí to naštve a řeknou, že to je moc jednoduchý. 100% to tak je. No a co se mi líbí? Líbí se mi ten target farming, že si konečně budeme moct farmit určitý předměty, skiny. Pravděpodobně to tak vypadalo, že i třeba některé ty mounty a tak dále, což už bylo i teď, ale rozhodně je fajn, že tam přidávají i tyhle ty věci jako ty mounty, což já osobně beru jako takový completionist věc. A je to další důvod, proč to třeba dělat. No a to je asi tak všechno. Myslím si, že zatím z toho, co zatím máme za informace, tak je to rozhodně víc, než jsem čekal. Neřekl bych, že to je 10 z 10, to vůbec. A troufnul bych si dát nějakou 7, 8. Klidně mi můžete napsat svůj názor. Já strašně moc děkuju všem, co tady píšete a děláte ten stream boží. A na tomto kanále se snažím dělat obsah o Diablu téměř každý týden a samozřejmě, až se rozjede sezóna číslo 2, tak tady bude vycházet prakticky každý den, takže pokud vás to bavilo, tak rozhodně nehoďte odběr a já vám děkuju. A teď si ještě vyhradím čas na odpovídání na vaše nějaké dotazy
a tak dále. Takže v rychlosti díky. Já taky děkuju, kluci. A dobrý nápad přecházet se z Season 1 na Season 2 s nějakým eventem, to určitě. Už mi to padá hlava. Jasně, krajci, já ti děkuju a díky moc za rytíře dnešního. Měj se skvěle, kámo. Dejme tomu, že oproti Season 1 to o krok lepší, 100%. 100% to tak cítím. Skvělý stream. Ahoj, Staňo, čau. Na to mám méně času na hraní, tak mi velmi pomůžu 40% navíc. Mně to taky vůbec nevadí. Vůbec mi to nevadí v něčem. Přímě. Tady takhle vypnu tady ten svůj layout. Jenom co Eternal, něco co bylo, tak minimálně si do Eternalu přesunou všichni bossové. Budeš tam mít nových, nevím jestli všech těch 5 bossů, minimálně 3 tam budou 100%. Nevím jestli tam bude i ten nový boss z té sezóny, to si nejsem jistý. Dávalo by to smysl z pohledu toho target farmingu, ale minimálně ty 3 bossové tam budou. A co se týká těch unique itemů, tak ty tam budou taky všechny. Těch všech 12 nových unique itemů. Jinak tam toho moc nebude. Ale samozřejmě budou tam věci jako filtrování itemů, to tam bude, zasekávání mountů opravený a tak dále, to tam všechno bude. Ale to, co souvisí se sezónou, což je to je hlavní to téma, tak to tam nebude. Díky za live překlad, já děkuju vám, díky vám to jde, takže díky, že jste tu byli. Zrovna jsem došel nějaké zrychlení. Hele, bude určitě video not for flow. Bude určitě video. Každopádně bude i záznam tohoto streamu, který si můžete normálně zdarma pustit na tomto kanále. Kolko hodin bylo potřeba na level 100 a kolko to asi zkrátí? Já si myslím, že level 100 se dal zvládnout během 5 dní, aspoň my jsme měli v guildě takovýho blázna. Ale upřímně, pokud to hraje nějaký normální hráč, který to grindí, tak si myslím, že do 3 týdnů to má úplně s přehledem a teď to bude pravděpodobně ještě kratší. Budeš překládat i toho 10.10. 100% budu překládat. Doufám, že přijde nějaký progres pro lidi level 100 a itemy, které budeš hledat, jestli náhodou nemá zbraň o 0,5 krytu víc. Ano, bohužel ta itemizace zatím zůstala stejná a nebude to úplně asi tak velká změna, co se týká toho, že budeš mít plný item zarvaný žlutýma itemama, který budeš probírat a de facto nebudou pro tebe zajímavý. Ale díky tomu filtrování minimálně to bude podstatně menší pain. Jo. Díky Anoune, díky moc. Dobrá, přátelé, já si myslím, že náš čas se asi naplnil a doufám, že jste se teda bavili. Děkuju moc, mějte se skvěle a uvidíme se u dalších videí na tomto kanále. Já jdu pro vás pomaličku připravovat video, který snad vyjde co nejdříve. Mějte se skvěle. Ahoj. Počkej, prosím, že o obtížnost bossů? To nevím. To nevím. Mějte se. Ahoj. Dobrou.